Ahoj kamarádi, a tak jsme zase tady a tentokrát s epizodou, která se rozhodně bude vysílat i na Marsu, protože si přišel k nám do studia hrát s kamením legendární šéfkuchař Zdeněk Polreich. A výhodou takových hostů je, že tady v intru nemusíme zdlouhavě představovat, protože velkou část jeho kariéry jsme měli možnost sledovat v televizi. Co možná ale neznáte, je ten příběh, který té kariéře vedl. A tak jsme se Zdendou povídali o jeho začátcích. To znamená, jak se dostal k vaření, proč se okolo 30 odstěhoval do zahraničí a jaký byly jeho začátky v Nizozemí a Austrálii. Zdenda měl taky docela nabroušenou náladu. A tak jsme si začali povídat i o aktuální situaci v naší zemi. Byli jsme docela překvapení, protože v málo kterém pořadu se takhle otevřel a tady se u nás nebál doslova pálit o streama. Bylo to opravdu zajímavý ho poslouchat, jak se na to dívá s nadhledem. A tak věříme, že se vám tahle epizoda bude líbit, že vás zaujme a bude inspirovat. A taky pro vás máme velkou novinku, přátelé. Konečně je totiž v prodeji na aroha.cz naše magnézium, na který jsme opravdu pyšní. Koukněte se, jak je krásný. Trvalo nám to celý odladit jenom půl roku a tak jsme rádi, že jsme konečně proběhli cílem. U hořčíku totiž není důležitá jenom jeho forma a vstřebatelnost, ale také způsob využití v těle. Proto jsme s bráchou zvolili kombinací dvou nejaktivnějších forem, treonátu a taurátu. Mluvili jsme o těchto formách už v několika podcastech, třeba s Vilémem, ale to si zrovna nepamatujeme. Ale taky s Jankou Chudlíkovou, tu si pamatujeme. A ta zmiňovala doktora Hubermana ze Stanfordu. Huberman. Ten tuto formu magnézia doporučuje i na zlepšení spánku. A to kvůli tomu, že se treonát jako jediný snadno vstřebává až do mozku. Společně s taurátem totiž pak působí synergicky, protože magnézium taurát cílí na srdce a oběhovou soustavu. Jinak také zabezpečují normální činnost nervové soustavy, svalů, nebo třeba snižují míru únavy. Je toho ale mnohem víc, takže pokud vás to zajímá, koukněte se na náš web aroha.cz. A to by bylo už od nás všechno. Lavine, pošli to na Mars. Tři, dva, jedna, je to tvoje, Tomáši. Ahojte kamarádi, je tady další epizoda a do ní přišel kuchař, šéf kuchař Zdeněk Polreich. Ahoj Zdendo. Ahoj. Ahoj, vítej u nás ve studiu. My jsme to chtěli začít takovým jako vtipem, že se to vysílá i na Mars. Podle mě s toho musíš mít hroznou radost. Vysílá se to na Mars. S čím jsi přišel hrát, prosím tě? S kamením, ne? Přesně tak. Já jsem dneska na to navedli tamhle ty, to je v písku někde, že jo? No, v táboře, ne? V písku to bylo. Pozitivně. Jo. Já jsem se na to díval teďka, dneska jsem se ještě před rozhovorem na to díval a hrozně mě to zaujalo, že to je třeba už 10 nebo 15 let, tahle ta epizoda. Tahle to tak 15 je moc, ale já si myslím, že to takových dobrých, 9. Nevíš, co se s tím klukem série, stalo? Vím. Jo. Kandiduje, tak si to představ, jo. Tak, v jaký zem, že žijeme zemi, tak to je borec, který kandidoval normálně do zastupitelstva za ODS. Písku, dokonce má takový pocit, že se tam dostal normálně. Hezky. Jo. Přišel hrát s kamením. Vybíráme tam kvalitní lidi asi. Tak to se jako prostupuje jako asi nejenom nějakým lokálním zastupitelstvem, ale mně přijde, že poslední dobou je to čím dál tím víc jako okatý, že se lidi vybírají takový méně asi schopný lidi jako do těch jako představitele. To je asi otázka, kdo do toho jde, no, jaký je ten výběr. Že? To je jako to, samozřejmě si myslím, že je asi to klíčový a bohužel jako je to smutná věc, ale je to realita, no, každodenní. Čím to je, myslíš? Já si myslím, že to je prostě tím, že ty lidi se celkem dobře přesvědčili o tom, že tam nic k tomu nepotřebují umět. Vlastně si polepšejí ve většině případů. Jsou tam lidi, kteří podle mě jako by v privátním sektoru se vůbec nemohli uživit. Jo? A je to snadný a polepšej si, a když neuděláš, máš to vlastně bez nějaký velký zodpovědnosti, aby si opravdu udělal jako průšvih, tak jako to už by muselo být. Takže já si myslím, že když se rozhodneš v 25 nebo ve 20, že do toho chceš jít, tak
tam můžeš být do smrti. Hmm. Přestože třeba o starostech se říkají, že jsou pořád jednou nohou v kriminále, že když třeba něco špatně rozhodnou, tak... No, asi by stálo za to vědět, kolik jich v tom kriminále skončilo. Že? To je dobrá otázka. Myslím, že jich moc nebude a jako politika, samozřejmě z politiky obecně, podle mýho názoru, se vytratila jakákoliv zodpovědnost za to, co, jaký to má následky a za to, jako, co to znamená. A já si myslím, že lidi to vidějí jako cestu ke snadnému životu daleko spíš, než to, že by těm lidem měli sloužit. Nechci samozřejmě všechny strčit do jednoho pytle, myslím, že je spousta lidí asi dobrých, ale konec konců, myslím, že to říkal sám ministr jeden, že to je prostě jako ta druhá liga, no, že tam chodí lidi prostě si polepšit, což zároveň si myslím, že je tý politiky jako největší problém. A bral jsi to takhle ještě před covidem? Jo, jasně, vždycky, ale tak jako já říkám, já si o politice myslím svý, já jsem za svůj život prožil několik různých jako režimů politických, že jo, takže mám o tom nějaký jako přehled a já si myslím, že vlastně ten covid bylo jenom takový zrcadlo, který vlastně nám všem jako ukázalo, jak vlastně v prdeli to celý je, jako, nebo jak vlastně neúplně dobrý to celý je a takhle to vidím já, no. Tak gastronomie, to byl v podstatě jeden z nejzasaženějších oborů, určitě. A člověk si říká, že po té době, co jste de facto v tom jako prostředí museli přežít, doslova přežít, jo, tak to musela být jako hrozná frustrace, ne? S tím, co člověk čet v novinách a viděl realitu a pes to neslučovalo leckdy. A zároveň ví, jak on reaguje on sám, že jo? Jak by reagoval on sám? No tak jako víš, že z toho žádnou radost nemáš, jo? Prostě jo, jako máš, určitě jsem si představoval něco úplně jiného, asi všichni. Tak nějak někde nechci dneska dělat chytrýho a hádat jako pospátku, ale koncem roku 2019 jsme si říkali, Hergo, to je nějaký moc dobrý, to jako prostě takhle to nemůže jít do nekonečna. Samozřejmě nikdo nečekal, co se stalo a říkám, já to vnímám, jako, že to je opravdu odraz toho, v jakým stavu se nachází asi společnost a státní aparát a všechny ty věci. Argument, že to měli všichni stejný, nevím, jestli platí, že jo. Prostě bylo to, ale abych se vrátil k té otázce, no bylo to strašně nepříjemný, že jo, protože jsi zvyklý, že máš jako prostě fungující biznis a normální život a najednou z toho to všechno z toho nemáš a musíš jako od začátku hledat jako znova, jak se prostě na to nějakým způsobem adaptovat. Musím říct, že nám to moc dobře nešlo. A samozřejmě v souvislosti s tím, jaký je tady jako pracovní právo třeba v Čechách, tak ta hrozba toho, že to dopadne jako fatálně, jako byla naprosto reálná. Že jo? Takže nebyla to žádná sranda. Na druhou stranu se potvrdila moje úvaha, že lidi mezi sebou se vždycky nějak domluví. Takže jsme se domluvili dobře s našima domácíma, jsme se domluvili s našima lidma, tak nějakým způsobem jsme to ukormidlovali. No. Takže jste nemuseli nějak jako zásadně propouštět nebo dělat nějaké takové radikální věci? Z tohohle se stala taková okřídlená jako otázka toho celého covidu. Hmm. To, že někdo prostě přijde o práci, je v normálním světě nebo v normální jako free market economy úplně běžný úkaz. No. To jenom my tady, že jsme to za celou dobu ještě nepoznali, že někdo musel z práce být vyhozený a ty lidi mají tu historickou paměť, kdy nás ještě, to vy naštěstí nepamatujete, ale za komoušů nás všichni strašili tím západním, tou nezaměstnaností a tohle. A samozřejmě máš na vybranou, buď to se ty lidi zbavíš, nebo zkrachuješ. Prostě nemáš moc na výběr. Jo. Jo, a ne, že by mě to jako těšilo, ale prostě to se občas stává. A kdybych si dovolil hodně kacířskou myšlenku, tak myslím, že by České republice taková pěkná 5-6% nezaměstnanost prospěla hrozně moc. Jako. Že by jako jsme trošku si uvědomili, že ten svět je ještě o maličko jiný, než jsme zjistili doteď. A ta doba je asi trošku jiná, ne? Než byla možná, nevím, před 10 rokama. V tom minimálně, co se týče těch zaměstnanců. No to určitě, že jo, tak jako vždycky, že jo, vždycky to průvodní jev jako tomu, když se daří té ekonomice, že se prostě blbě schání lidi, že jo. Teďka, protože v té ekonomice je hromada takových těch umělých peněz, že jo, nebo takových těch steroidů divných, tak furt to ještě nikoho jako netrefilo, což je samo o sobě pro mě
zjištění úplně nový. Vůbec jsem to, vůbec úplně mi to zbouralo představy o tom, co jsem si já myslel o tom, že vím o těchto těch věcech. A musím říct, že ten trvalý nedostatek toho personálu, který takhle, v gastronomii byl vždycky problém jako s lidma, protože to na těch lidech stojí a vždycky prostě ten management toho personálu byla klíčová věc, kterou si se musel naučit. Ale jakoby teď je to zase úplně jiný. To bylo okřídlený heslo za komoušů, který jsem nesnášel, že jako nejsou lidi, že jo. Jsi čekal na instalatéra 2 měsíce, tak dneska si to dáme ještě jednou, jako to vypadá. A není to nic příjemného. A říkám, my to bez těch lidí nedokážeme dělat, že jo. Máme nějaký standard. Tak gastro v podstatě je, že jo, biznis o lidech pro lidi, že jo. To je ten největší problém, vždycky jsou to lidi. Zároveň asi v podstatě největší nákladová položka dneska na podnikání. Že? Jednoznačně dlouho platilo klišé, že problém restaurací jsou nájmy vysoký, pražský třeba. Dneska už to dávno není pravda, že není, jo. To prostě není. Já myslím, že ten nájem z toho se stala prostě položka, která v zásadě nikoho neohrožuje a dá se na to snadno adaptovat a připravit, že jo, a spočítat si to, ale ta spirála jako platová nebo ten dostatek těch lidí, to je věc, která je daleko, daleko nebezpečnější. Ty jsi zmínil konec roku 2019. Je pravda, že takovou podobnou myšlenku jsem taky měl, nevím, jestli na konci roku 2019, ale nějak jako v takovém ten podzim a to období. A zejména protože jsem prostě nějak se dostal do města, měl jsem tady kamaráde z Jižní Koreje, takže jsme se byli podívat na těch místech a všude bylo úplně neuvěřitelné množství lidí, těch firm, který, těch host, nejenom hospod, že, ale taky ty ruský stánky, co prodávají ty nesmysly turistům a tak. Prostě Praha úplně narvaná a najednou ze dne na den jako to skončilo a člověk si říkal, jako třeba investoval bych do nějakého bytu nebo do něj, já nevím, Airbnb, že hrozně frčilo a člověk si říkal, jako jestli to vůbec jako někdy může skončit, jo? Nebo jestli to tady je na věky s náma, nebo jaká bude jako budoucnost v tomhle tom a najednou ze dne na den to bylo úplně jinak. Vždycky si ty lidi myslejí, že ta dobrá věc bude trvat navždy. Že? To je jako to je normální lidská přirozenost. A samozřejmě ta Praha, přesně jak říkáš, že jo? Prostě z toho centra té Prahy, Praha 1, z toho se stal prostě nepovedený Disneyland. Že jo? No, se vším všudy. Akorát, že tam je ještě ty dárky a takové věci ještě o trošku a má to nějaký řád aspoň, jo? I ten Disneyland. Prodávají tam stupenky, že jo? Prodávají tam stupenky a nikdo nikoho nepředbíhá a všichni se tam chovají slušně a tak dále. Zatímco ta Praha, jako si myslím, je úplně puštěná jako z jakýkoliv kontroly. To Airbnb, který si myslím, že se zdálo ze začátku jako prýma nápad, je vlastně prokletí těch velkých měst jako takových, protože to absolutně jako prostě vytváří věci, které splývají v těch centrech, těch měst nebydlejí ty lokální obyvatelé a myslím si, že to hodně jako je to taková ta modní myšlenka klasická, která na začátku vypadá hrozně cool, vždycky se to schová za nějaký sdílení něčeho. No a pak samozřejmě už to jde úplně do prdele, no. Profitovali jste z té turistické atrakce jménem Praha? Určitě jo, to víš, jo, jako samozřejmě tak dvě naše restaurace jsou v hotelech, takže rozhodně ano. Jste vlastně měli z první ruky teda. No, takže my jsme dostali jako pěknou bombu rovnou a určitě ta Praha byla skvělá jako turistická destinace a ten biznis opravdu byl dobrý, ale jak říkám, no, ze dne na den to bylo pryč. Myslíš, že to se tam někdy vrátí? Jo. A myslím, že jo. Tak jako letos to třeba fungovalo skvěle, jako zafungovali výborně. Třeba česká klientela, že jo, který do té Prahy jezdili, že jo, samozřejmě bydleli za úplně jiný peníze, než to bývávalo dřív, ale jako vlastně dobrý a teďka začíná jezdit první Američani a si myslím, že COVID jako pro mě je to mentálně jako over, já se nebojím nějakého dalšího lockdownu nebo nějakých takových věcí, jako, i když
Kreativci můžou vymyslet cokoliv. Víme, že se tam dostávají šikovní lidi. S kapacitou. Jo. Můžu se zeptat, čekali jste už na to, že se tam vám nahrnou ty lidi do té restaurace, nebo byste to vydrželi třeba posílat to jídlo i jako lokálním klientům a vlastně byste byli v pohodě? Víš co, je to prostě o přežití. Jo. Je to... To, co my jsme rok a půl dělali, bylo vlastně, že jsme se snažili vydělat nějaký peníze, tak aby ty lidi jsme nemuseli z té práce vyhodit a nemuseli jsme a byli se schopní oni uživit a uživit svoje prostě jako rodiny, jo, jako samozřejmě. O penězích jako pro nás, jako pro majitele firmy, jako nebyla žádná diskuze a takhle to prostě chodí, jo, ale... Říkám, no, jako asi myslím, zapomněl jsem ten začátek. No, jestli byste, jakoby... Jestli bychom vydrželi za předpokladu, jako, že tě baví dělat práci, na který nic nevyděláš, tak jako to, jako, to jsem se celkem jako za tu dobu už jako odnaučil, no. Takže asi bychom to ještě chvilku přežili, ale ona to není ani žádná hezká práce, že jo, jako, nebo hezká. Prostě já nemám rád jídlo jako strčený do plastové krabice a zatavený, že jo, koho by to bavilo. Jo, ale tak jako my jsme neměli na vybranou, že jo, jednoznačně. Buď tohle nebo nic, že jo, nebo to zavřít a přiznat porážku veřejně, což takovou radost taky nikomu nechceš udělat, že jo, jen tak, takže jako chtěli jsme to nějak překopat a dlužno říct, že sice pozdě, ale přece jako jsme dostali nějaký ty státní jako kompenzace a tyhle věci, bez kterých si myslím, že bychom to asi nepřežili. A myslíš, a nemyslíš, že jsi z Prahy? Nebo... Jsem. Jseš, jo? Ta práce... Já jsem vyrůstal tady za rohem. Fakt, jo? Ta práce hrozně změnila, že jo? A to člověk vidí za posledních třeba 10-15 let, já nevím, tady jsme na 15, skoro víc 17 let možná. A já si pamatuju, když prostě ze začátku, nevím, 15 let zpátky možná, tak v tom městě samozřejmě turisti byli jich tady mraky, že jo? Ale vůbec se to nedá srovnat s tím, co bylo, jsme si říkali, konec roku 2019. To Airbnb to úplně jako, že jo, ten takový ten overturismus, že jo, je vlastně, který se prostě nabízel a šířil se po těch platformách, které asi před těma 15 rokama nebyly k mání, tak najednou do toho města přived prostě strašný spousty lidí a vytlačil ty domácí, že jo, přived tam spoustu jako turistů a stalo se z toho vlastně takovej jakoby hotel na placato. Rozhodně teda za mě, rozhodně si myslím, že to tomu nějak moc nepřispívá, jo, nebo nepřispělo. Já nemám rád, jezdím přes Prahu každý den a vždycky, když tam chodili ty zoufalci s těma kuframa a koukají po těch barákách a tohle. Úplně čistě řečeno, já si myslím, že to je jako nekalá konkurence de facto k těm, kteří prostě mají restaurační licence nebo hotelový nebo něco takového a musí dodržovat hromadu různých nařízení versus toho, že prostě najednou někdo veme byt a živí se tím, nevím, ať si každý dělá, co chce, mě to, já to nikomu nezávidím, jsme si rozuměli, ale že to pro to město není dobře, je podle mě jako jasná věc. Využil jsi tu službu někdy? Já jsem byl přes Airbnb jednou jedinkrát v životě. No, řeknu to takhle. Bylo to všechno dobrý, byli jsme v Dubaji, najeli jsme si nějaký byt, bylo to fajn, všechno to proběhlo, to jako nemůžu říct, že by to bylo blbý, ale jako pro mě to cestování je spojené s troškou takového trochu pohodlí a já se docela rád jako třeba nasnídám jako v hotelu a tak mi to, pro mě je to takový jako ochuzený. Já mám rád, když někam jedu, když tam máme vlastně k tomu nějaký komfort. No. Takže ti jde o ty, vyloženě o ty služby, ne nutně o to přespání nebo ten nocleh jako takové. Tak naštěstí, jako ještě na tom nejsem tak blbý, že bych si nemohl zaplatit nějaký normální hotel, tak využívám radši to. No. Vlastně. A pro mě divná představa jet k někomu někam do bytu, koho jsem v životě neviděl. Já vím, že v tom hotelu jsem taky nikdy nikoho neviděl, ale pro mě je to takový, jako úplně mi to nešmakuje. Tak ono to byla právě ta původní myšlenka toho Airbnb, že vlastně to bude nějaký, že člověk má byt, má tam volný pokoj, tak tam nechá přespat. Tak se hádal teda.
Myslíš, že ne? Podle mě to je to vymyšlený jako kšeft. No, asi jo. No, a schová se to za to nejméně jako křiklavý, za tu story. Se podívej, co se dělo okolo, já nevím, úplně tak si je to ta samá story, že ty debaty, které tady se vedly před, já nevím, třema, čtyřma lety. Já si myslím, že to je business plán, prostě funkční. No to jo, ale vznikl, myslím, že to byl Craigslist, že tam byla taková jako jenom sekce, že mohli tam nabízek, že tam můžou u nich někoho přespat, víš. A ono to pak se vyvinulo do Airbnb. Je to trojský kůň, jako klasický, že jo? Vždycky to začíná, vždycky ty věci, které se jevějí jakoby na začátku ušlechtilý, nebo jak bych to řekl, to slovo, tak vždycky někdy za tím číhá někdo, kdo na tom chce vydělat prachy. Pardon, je tohle případ třeba i těch služeb, jako je Volt, nebo takových těch dorušovacích? Bez pochyby. Takže jo. Vlastně. Co stojí za tím úspěchem těch služeb? To, že prostě... Já si myslím, že za tím stojí ten zákaznický sentiment. Jo? To přesně to, o čem jsi mluvil ty. Jo? Že lidi si to pamatujou. Já nechci tady znít jako starý páprda, ale myslím si, že za tím stojí touha mladých lidí cestovat za míň peněz, poznat ten svět a nějakým způsobem někde ve skrytu, nechci dělat filozofické úsudky, ale taková ta touha po tom lepším a spravedlivějším světě, kde všechno nemusí mít jenom ty, co mají prachy, ale že to je jakoby pro všechny. Jo? Takový jako troška to rovnostářství, chcete-li, si myslím, že v tom stojí. A sila nepochybně, tam jsou chytrý kluci někde vzadu, který vědí, že ten sentiment funguje a samozřejmě přemýšlí o tom, jak to proměnit na peníze. To je úplně normální věc. No jasně, já jsem právě přemýšlel, co by se muselo stát, aby tolik turistů třeba do České republiky nejezdilo. A jediné, co mě napadlo, je, že musí skončit takový ty letenky za těch 9 euro. Já si myslím, že kdyby skončilo Airbnb, tak by ta Praha byla lepší místo. Jako. Jo? Protože tady je prostě, že jo, kolik, já nevím, přebytek 20 000 hotelových lůžek, že jo? Ve všech cenových kategoriích. Jo? A lidi mají v sobě přirozenou touhu vždycky s tím systémem zaběhaným, s tím establishmentem nějak jako vyjebat, že jo, nějak to oříznout, což tohle je skvělý, že jo, najednou jsem tam a najednou nemusím v tom hotelu a najednou ten taxík, že jo, nebo ten Uber, že jo, tak jako, hele, kde to skončilo, Uber jezdí dneska v New Yorku za stejný peníze jako žlutý taxík, úplně za stejný prachy, v Dubaji, když seš někam jet a nechce se ti za všiveným taxíkem, tak jdeš Uberem, který jezdí Lexus 300, že jo, všichni. A jako všechno to funguje dobře a vždycky, bohužel to vždycky v tom životě skončí, takže jakmile tam někde je jakákoliv možnost na tom vydělat peníze, tak ty lidi to prostě udělají, to je jasný. Mně skoro přijde, že jako ve finále to je celý jako směřuje k tomu, že prostě máš na každou z těch řekněme segmentů jednu aplikaci v mobilním telefonu a že se ten trh celý tak jako vyselektuje, že ve finále bude jedna aplikace jménem Uber na dopravu, jedna aplikace jménem, nevím, Volt nebo kdo ví může co, na jídlo. Tak víš, jo, může se stát cokoliv. Jako myslím, že ten vývoj toho onlineu je tak dramatický, že jo, a tak obrovsky rychlej, že prostě nikoho ty věci jako nebavějí a dorůstá prostě nová generace lidí s jinýma spotřebitelskýma zvyklostma, že jo, jako jste vy, tak vás spousta věcí nebaví, nebo nechcete ten život žít tak, jako jsme ho žili my, že jo, chcete ho jiný. No a samozřejmě představujete nemalou jako kupní sílu, že jo, takže kdo to umí zmanagovat, tak ten se toho chytne, nemusíme jít daleko, když se podíváš nahory, že jo, třeba. Tak já nevím, ještě před 20 rokama zhruba, nebo já nevím, díl, asi neviděl na horách člověka na prkně, že jo. A najednou ty lidi, kteří jezdí na těch prknech, jezdí plněji ty střediska, vozí tam obrovské množství peněz, že jo. Tím, že je to jakoby cool, je to asi snažší na naučení, jo. Ty lidi okolo toho jsou takový jako trochu mladý, že jo, odvázaný, jako je to prostě obrovská... Někdo to pochopil jako skvělý biznis, jo? Mr. Barton na tom určitě neschud. Jako, jo? No, ono jako ve finále ta služba, nebo konkrétně třeba to Airbnb, tak podle mě už jako ke konci, jak byl ten rok 2019 třeba, tak už jako ve finále nebyl levnější než nějaký ekvivalent tý hotelové služby. Že? Supply and demand, že? Jako, to je jednoduchý. Že? Chceš top location nějakou dobrou, tak jako samozřejmě to tam, samozřejmě ty lidi to zaplatí a
Ono pak, promiň, že ti do toho skáču, ono je pak jako mnohdy ale těžký rozlišit třeba pro běžného, já nevím, konzumenta těch služeb, rozeznat, co je Airbnb a co ne, protože já dám teďka příklad, já jsem byl ve Slovensku a taky jsem, já se vybírám jako většinou hotely prostě, jsem na to taky zvyklý. A pak jsem si tam objednal prostě nějaký ubytování a jenom náhodou jsem se podíval, že na Airbnb je to samý, že je to zalistovaný jako stejný to a byl prodávali to na obou platformách. On si jako člověk pak prostě... Tak to dneska chodí, no. Nejde to jako úplně dobře jako rozsegmentovat pro toho člověka, pokud nevíš, že jdeš prostě do Carltonu hotelu nebo tak, no. No, já myslím, že to Airbnb bude mít nějaký jako následky do budoucna, ale z nich bude pozitivní. Myslím si, že nikdo z nás neplatí rád daně, ale že tohle to je jako v zásadě jako černota, o tom asi nikdo nepochybuje. Jo? A teď ty lidi jako vybydlují to město a zároveň ho nějakým způsobem opotřebovávají ve smyslu nějaký infrastruktury a všeho ostatního. Zpátky do toho města ty peníze žádný nejdou. Neplatí turistický poplatky, všechny tyhle ty věci, které tam nezbytně jako prostě musí být v těch destinacích turistických, aby to mohlo existovat. Já tady nechci jako znít jako někdo nenávidí Airbnb, ale prostě je to odraz toho, jak ta doba se strašně změnila, kde já nevím, když vemeš různý rezervační servery, že jo, hotelový, tak když si najdeš hotel, tak ten hotel třeba webové stránky toho hotelu jsou třeba na 5. místě. Všechno předtím jsou překupníci, který za provizi, která v České republice je neuvěřitelný 20% třeba, že jo, na rezervaci pokoje, tak tě tam prostě přesměrujou. A ty lidi, kteří prodávají ty hotely, kde já si pamatuju ještě časy, kdy byl starý dobrý sales a tak dále, že jo, tak dneska to mydlej všichni přes Booking. Platí jim tu lichvářskou jako takovýhle díl a vlastně oni někde to někdo řeší, nikdo neví, co to je za lidi dohromady a pakujou se na tom, no, takže takový je dneska ten svět. No. Já jsem tě poslouchal v nějakém rozhovoru, vlastně v tom Šéf Aréně jsme se bavili o tom a ty jsi tam říkal, že hrozně rád cestuji za jídlem. Ano. A teda když cestuješ, vybíráš si pak ty jako specificky ten hotel a třeba rezervuješ si ten pokoj takhle anebo opravdu přes nějakou tu platformu, o kterou jsi teďka zmínil? Já když cestuju, tak používám typický Booking, používám jako vyhledávač toho, co tam je v té destinaci. A pokud tam najdu něco, co na tom vypadá dobře, tak si najdu webové stránky přímo toho hotelu. Já vždycky bukuju jako s hotelem napřímo, protože jsem slyšel hodně příběhů o tom, že když se pak něčeho chceš domoct, nebo když něco nefunguje úplně přesně, jak by mělo, tak na druhém konci toho telefonu není vůbec nikdo, kdo by tě poslouchal. Dokonce si myslím, že i tak jako v těch hotelech pod Prahově ty lidi, když přijedeš jako přes Booking, tak ti nemají moc rádi, protože vědí, že prostě jim budou muset jako zaplatit toho šábanu. No možná, že když je to spíš jako asi menší hotel, že jo. Nevím, jestli víš to, když je to nějaký velký resort, tak tam je jenom recepční a ten jenom vyřizuje. Takovýhle je můj zvyk. Já vždycky kouknu na Booking a vždycky prostě se snažím bookovat přímo hotel. Já si ještě třeba pamatuju, jako jakým způsobem tohle to probíhalo, nevím, kdysi dávno, možná 20 let zpátky, že jo, kdy prostě člověk chtěl jít někam na dovolenou, tak si někde v nějakém seznamu nebo na mapě musel najít nějaký hotely v průvodci, že jo, nebo někam zavolat tam, domluvit si pokoj, a nebo prostě zašel do nějakého čedoku nebo do něčeho a objednal si to, co tam třeba měli. No, asi pamatuju, že před 25-28 rokama, když jsi chtěl zabukovat dovolenou, tak si prostě musel do cestovní kanceláře, klasicky, ty byly jediný, který byly propojený, že jo, s těma hotelama, tak to fungovalo. To je vlastně ale jako jenom de facto dneska to samý, jenom to je spohodlněný nebo zjednodušený tou aplikací, tou jednou obou stránkou. No, ono ruku v ruce s tím se zhoršuje ten servis. Samozřejmě. Já si myslím, že k tomu nevyhnutelně jako vede. Jak se snaží všichni, že jo, protože ty zaměstnanci, jak jsme o tom mluvili, jsou strašně drahý a blbě se schánějí, no tak jako všichni. Ideálem bude za chvíli hotely, kde dneska, když jsi hotel, kde budeš mít opravdu dobrý servis, tak už platíš jako docela dost peněz, si myslím. Jako asi obecně důvod, proč nebo jakoby kam tím jsme směřovali těma otázkama na to Airbnb je to, jestli skutečně v Praze konkrétně je ten Airbnb byl takový problém. Jestli opravdu to mohlo za to, že z těch turistů najednou nebyl, já nevím,
kolik milion ročně, nebo já nevím kolik. Kdyby to Airbnb, tak by se to nějakým způsobem ta věc asi regulovala tím počtem těch lůžek, které jsou k dispozici, že? To je logicky. Což se myslím, že k tomu v zásadě vede, že? To vedení toho města, ať je to jakýkoliv Praha nebo cokoliv jiného, tak má mít nějakým způsobem asi pod kontrolou, kolik turistů do toho města za rok jako můžou vpustit, že? Kolik to zvládne tak nějak, aby ty lidi tam ještě mohli normálně žít a na druhou stranu, aby z toho turismu se dalo vytřískat co nejvíc peněz. Takže já myslím, že nějak regulovat tyhle ty věci je zapotřebí, že jo, pokud sníme o světě bez regulací, tak jako se musíme připravit na nějakou anarchii, ke který tyhle ty věci vlastně tak trošku, jakoby ta divočina internetová, samozřejmě ty úřady jsou zkostnatělý a nepružný totálně, že jo, a ve srovnání s tím, jak obrovsky rychle se vyvíjí ten internet, tak jako ty lidi, než se sejdou, že jo, tak je to rozhodnutý nějak jinak online, mimo ten systém jako takovej. No. Stíháš to vůbec sledovat, tyhle to, co se děje jako novinky v těch technologiích a podobně? Vůbec. A zajímá tě to vůbec? Asi ne. Nezajímá mě to vůbec. Já jsem se odpojil z Facebooku před 6 lety a od té doby jsem tam na tom nebyl. A můj Instagram spravuje Petra, která je moje asistentka, a já připojený na internetu nejsem vůbec. Takže trávíš den většinu času prostě pracuješ nebo... Během covidu jsi odpočíval nebo? Hele, během covidu jsem blbě spal, že jo, protože já mám takovou vlastnost, že když se něco jakoby s prominutím sere, tak vždycky blbě spím, jako to poznám. No a snažili jsme se vymyslet prostě jak maximalizovat nějaký ty naše tržby nebo vlastně přes noc nebo během ani dvou dní jsme založili vlastní rozvážkovou službu, že jo, přes kterou jsme prodávali prostě svoje věci a zásadně jsme změnili jakoby tu strategii, tu cenovou politiku, aby jsme se prostě udrželi jako v tom mixu. A dělali jsme hromadu jako dalších různých věcí s nějakýma omezeníma. Jsem se snažil aspoň trošku jet někam cestovat a tohle, ale a ne samozřejmě tolik. Takže můj den je jednoduchý. Já ráno vyvětším psy a uvařím pro ně a nakrmím to a jedu se pojít do práce. A řešíme, jak říkám, řešíme konceptové věci nebo nějaký plány a ozní nadneseně strategie nebo tak jako to, co bychom rádi třeba ještě do budoucna jako stihli udělat. Na druhou stranu určitě jsi museli jste se v rámci těch firm setkat i s tím takovým tím jevem těch recenzí online a těch věcí. Řešíte to nějak? A prečtu. Nebo takhle, kecal bych. Nám chodí nějaký hodnocení. Myslím, že používáme rezervační systém Bookio, tady ty nám jednou za měsíc pošlou nějaký jako věci. Já si to nějak tak přečtu, ale musím říct, že za ty roky už jsme se naučili prostě nějakým způsobem. Máme tu výhodu, že my tomu rozumíme líp než oni, že? Samozřejmě. Jo, takže my to s nějakým nadhledem jsme schopní jako řešit, co je důležitý, co není. Občas tam dozvíš něco zajímavého i důležitého. Proč by ne, ale to jsou věci, které nejsou veřejné a vlastně to Bookio to posílá jako jenom jako feedback jako pro nás. Já jsem spíš myslel třeba takový ale ten Google myslel klasickou nebo něco. Pavlač, jako, že jo, Facebook nebo, a víš, tak dále. Nebo jako hodně funguje TripAdvisor, že jo, pro ty turisty, jo, ty jo, na to budu koukat, že jo. Ne, mimochodem to nejhorší ze všeho, že jo. Byl jsi někdy v dobrý hospodě, která měla dobrou recenzi na TripAdvisoru. Ne. Popravdě řečeno ne. Vždycky je to sračka. No. Vždycky je to strašná sračka. Myslíš, že to je tím, že to je zaplacený? Nebo myslím to? Si, že ne. Já si myslím, že jejich strategie zase pro změnu, jak oni se určitě prezentují, jako někdo, kdo ti chce příjemný cestování a vyřešit tvoje problémy za tebe, tak samozřejmě jde zase jenom o peníze. A myslím si, že oni jedou takovou jako plebejskou strategii, že vlastně všichni můžou cokoliv říct od tebe. Je to absolutně nefér. Jo, dokonce mají tu drzost, že to nějak se to boduje nebo něco takového. A když tam máš jedno špatné hodnocení, tak to tam visí 3 měsíce a potřebuješ jich mít, já nevím, Bůh ví kolik dobrých, aby si jako prostě měl ten průměr lepší. A to já nesleduju jako ne, já vůbec. Zase znova, TripAdvisor jako vyhledávač nebo něco, když jedu někam, kde to neznám, tak tohle, ale
U toho ubytování je to jakoby pak těžký najít, pokud se nedíváš přímo po hotelech a víš, jaký mají zhruba standard. Ale u toho jídla je to docela jednoduchý. Já se vždycky dívám na ty restaurace, které mají bibu. Mně přijde, že to jako funguje docela dobře. To je nejlepší volba. No. Já to mám podobně. Já si myslím, že nejlepší gastronomický průvodce je Michelin. Jako pořád ještě. Jo. Když tam mají taky nějaké jako tyhle věci. Ale pokud chceš něco slušného, tak když dáš bib restaurant, tak si myslím, že se moc nespleteš. No. Jako katastrofa to není, je to i za rozumný peníze. Je to podle mě takový taková ta úroveň, kde to jako začíná být k něčemu. A asi takhle, ale jako doufat, že zažiješ gastronomický večer svýho života na TripAdvisoru, si myslím, že není dobrá strategie. Nejlepší je to asi místních, no. Nebo tam, kde je nejvíc lidí, že? Těch místních. Já si pamatuju, když jsme cestovali mladí jako po Itálii nebo takhle, tak vždycky jsme chodili, protože část rodiny máme v Itálii a vždycky nás prostě strejda nebo bratr se mu někdo zavedl do nějaký hospody v poledne, někde prostě ve Florencii, kde kam chodili dělníci, lidi v obleku. Prostě tam chodili všichni, protože to bylo nejlepší, že jo? Ale jako papírový obrus. Hvězdičková restaurace je zážitek, do kterého jdeš jednou za rok, za život, dvakrát za rok, já nevím, to je jiný příběh, jiná liga, jiný všechno. A jako my každodenní lidi normální prostě chtějí tu svůj jako poměr cený výkon a chtějí se solidně najíst a jim úplně jedno, jestli to je, jestli tam bude suchý let a mech a všecko, kašlou na to, jo. A neříkám, že ani jedno, ani druhý je dobře nebo špatně, nepochopně blbě, jo. Prostě je to jiná věc. Je to jiná věc. Někomu stačí, když jezdí autem, který je starý 10 let a někdo si musí každý půl roku koupit nový. Já neodsuzuju ani jedno, ani druhý. Myslím si, že BIP je jako vlastně taková ideální jako volba. No. Udělalo vám to radost, že jste ho získali? Velkou. Museli jste na to jako pracovat, protože já jsem koukal, vy jste s tom rozhovoru zmiňovali ten film, nebo ty to zmiňoval s tím Bradley Cooperem, já jsem to viděl poprvé. Dokonalý šéf, no. Já jsem to viděl poprvé. Museli jste na to takhle pracovat? Nebo to ne, tomu tak, dole, tak dokonalý šéf je jako o honbě za tří hvězdou, jako za třema hvězdama, že jo, úplně na úplně jiném trhu, úplně Londýn, že jo, prostě všechno, to je úplně jiná liga, než kterou jako hrajeme my, takže to je něco úplně jinčího, ale říkám, to je BIP jako každopádně mě na tom nejvíc potěšilo, že ta definice toho je ta, že je to dobrý jídlo za správnou cenu, nebo něco takového, nechytej mě za slovo. A že to je adekvátní. A já prostě, to je restaurace, jakou já bych chtěl mít, jako, jo, a mám rád, že je to hospoda plná lidí, všichni si říkají, no není to levný, ale stojíme to za ty prachy, tak to je jakoby vlastně pro mě to hlavní, že jsme na to museli dělat, to, že jsme na to museli dělat. No, gastronomie má tu výhodu, že můžeš říct pořád. To je dobrý. Ale tak gastronomie má největší výhodu, že nemáš čas utratit peníze, který stejně nevyděláš. To je dobrý lášky, to je. Ne, ale jako i v tom Michelinu, že tak tam v těch průvodcích, tam jsou taky restaurace, kde prostě se najíš za 100 euro za jídlo a jsou tam hospody, kde se najíš prostě za 15 euro, že jo? No, nebo tam máš celý oběd za 50, že jo? No, nebo přesně tak, no. Příchodový, nebo no, co já vím. Přesně. Takže jako, jo, to není jako blbej průvodce. Já myslím, že my tady v Čechách jsme to ještě úplně jako nepochopili, co to vlastně znamená. Jako a Michelin. Není to náhodou třeba tím, že tady těch restaurací tolik není? Nebo když jo, jsou, tak no, to spíš to stavím český gastronomie jako takovým, že jo? Samozřejmě to víš, jo? Jako prostě to gastro tady nebylo takový ty léta, že jo, dlouhý, jako je, já nevím, řeknu ve Francii nebo kdekoliv jinde, že jo? Prostě to jsou spojený nádoby. Vždycky musí být dobrá ekonomika a pak tam můžou být skvělé restaurace. Že? V tomhle kalibru, jako, že? Pak když jsou země, kde jsou lidi úplně chudí, ale jedí pořád dobře. Že? Takže není to jenom o tom. Jo? Když se bavíme specificky, tak je to prostě o Michelinu. Že? Můžeme jít do dálné minulosti? Jedně. Jak jsi dostal k vaření? Nevzali mě na střední školu. Hlásil jsem se na strojnickou průmyslovku, kterou dělal můj brácha a já úplně z blbosti, já jsem se moc dobře neučil na základce.
Takže samozřejmě jsem zkazil přijímačky, nevzali mě a já jsem přemýšlel, jako co budu dělat za práci, tak nějak jsme se rozhodli prostě pro to vaření. No. Jaká to byla doba z pohledu jako týhle profese? No, já ti řeknu takhle, hele, to bylo temno, že jo? Celý komunismus vlastně bylo temno, že jo? To fungovalo tak, že kdy v roce 52, 3, 4, nevím, vyšly prostě takzvané receptury teplých pokrmů, kterým se lidově říkalo jako normy. Mm-hmm. Podle té knížky vařili všechny restaurace v zemi. Jo? To je super. No? Všichni vařili stejné věci. Mm-hmm. Nic jiného se nesmělo, bylo tam daný, jak to má vypadat, bylo tam daný, kolik to má vážit. A tak dále, a tak dále. A pro mě a jako i ingredience, postupy, všecko, tak všecko, jo. Všecko. Do dneška se to používá stejný. Jako k učení na školách, jako paradoxně. Počkej, to jako fakt, jo. Musí najdi receptury teplých a receptury studených pokrmů, si najdi. Jo, autor pan Rumštuk, takhle to je. Fakt, jo. Tak je možný, že to nevíte, takovouhle věc. No to fakt, to slyším poprvý. No, tady to máš, ale heuréka, no. Jaroslav a kolektiv Rumštuk. Ty vole. Do dneška, jo. Čím to bylo, že zrovna ten pán a kolektiv si vysloužili takový... To vůbec nemám tušení. Taký jméno, jo. No a pojď, že kolikrát to vyšlo, ale že no, jo. 10 různých titulek, no 5 no. možná. No. Takže tohle byly ty normy toho. Takže tohle byly ty normy a podle těch norm se vařilo všude. Jo, k tomu omezený jako dodávky, prakticky totální absence třeba čerstvý zeleniny nebo něčeho takového. Mm-hmm. Jo, tak asi takhle nějak to vypadalo, vařili se furt dokola ty stejné věci, ale já jsem měl to štěstí, že jsem přišel do učení ještě v době, kdy, no tak vypadá ta stránka, podle který to vaříš. Mm-hmm. A já měl to štěstí. Máš to někde ještě tu knížku? Já ji nemám určitě. Nemáš. Ne. Jsem ji rituálně spálil, asi nevím. Ale já jsem měl to štěstí, že já jsem nastoupil do obecního domu. A tam bylo strašně dobře vedené jako učňovské středisko. Fakt jako, a byli tam takový ty mazáci, kteří ještě pamatovali tu předválečnou dobu třeba, jo, mm-hmm. i ty kuchaři, jo, který prostě věděli, jak to má vypadat a prostě panovala tam železná disciplína a nikdo se s náma moc nemazal a prostě to do nás jako natloukli. No. Jo, my jsme byli jako v dobách mýho mládí, my jsme byli zvyklí úplně jinak poslouchat, než to dneska. Že? Jsme prostě jako jiný režim, jo? Ne? Prostě si držel hubu a krok úplně jiný, než to, co vy si vůbec umíte představit. A bylo to jako strachem, nebo co to bylo? Taková situace byla v celé té společnosti. Ty lidi měli nulový sebevědomí, že jo? Měli, tu společnost vlastně ovládal strach, který nějakým způsobem nic se nesmělo, že jo? Všechno bylo zakázané. A byli jsme absolutně bez jakýhokoliv kontaktu jako se světem, že byla totální izolace, která si myslím, že jako to vlastně úplně jako zabila celý. Ale přesto všechno si myslím, že jsme tam jako, že se to gastro učilo dobře a asi to bylo taky daný tím, že jako prostě, nebo aspoň já jsem byl vychovaný, takže jsem se jako nechtěl nechat vyhodit z učení, jako že budu hovado, že jo. Já jsem jako, moje máma se mnou měla starostí takhle dost. Takže já jsem prostě překal latinu a v té škole nás něco naučili a nikoho nezajímali naše osobní pocity, prostě oni to do nás nabušili. Jaká byla alternativa, kdybys to třeba tu školu neudělal a prostě skončil v podstatě se základkou? No, tak by si stál s krumpáčem někde, že jo, ano, měl by si, se říkalo furt, že jo, půjdeš k loupatě. To se říká skoro do dneška, že se tím ztratí. Zkus to někomu, ale zkus to převést do praxe, že jo, to je jako to, ono to není tak jednoduchý, ale jako ta. Samozřejmě, no, tak jako, hele, za těch komoušů to bylo tak, že jsi musel být zaměstnanej, že jo? Když jsi neměl razítko občanským průkazu, že někde děláš, tě zabásli za příživnictví a bylo to. S tím jako, tam fungovaly trošku jiný parametry, jako. My jsme se tady před chvíli bavili. Jsi trochu přeští program Pirátské strany, bo je to stejný v principu. Ne, to my už nemůžeme tady číst. My jsme tady tak na ně nadávali, až nám psali, že už je to moc, tak jako. Tak jsme přidali, no. Tak jsme přeradili. Ne, to jedno. Ale jako máš pravdu, že to tak jako nějakým takým směrem jde, nebo všeobecně ne, jako nevšim si, že za poslední roky se celá ta jako politika táhne, nebo směřuje někam víc nalevo trošičku, že i ty strany, nebo i prostě ty, co byly jako řekněme pravicový. Trošku víc nalevo je kulantně řečeno, že jo, tady se jako prostě nedělá nic jiného, než ultralevicová politika. No právě, že. Samozřejmě jako.
Ale že i ty strany, které dřív byly, řekněme, pravicový nebo se tak tvářily, tak... Což já si myslím, že vlastně jeden z těch důvodů, proč třeba ta levice v těch volbách tak pohořela, že vlastně oni tu levicovou politiku jako převzali ty firmy, které zaměstnávají ty lidi v tom strachu, aby o ty lidi nepřišli. Hmm. Tak vlastně se, já neznám nikoho, kdo by se k těm lidem choval jako úplně jako blbě nebo neslušně nebo nějak normálně lidsky. Hmm. Asi to někde je, ale pro nás je to neznámý pojem. Hmm. A myslím si, že to prostě je úplně jiný. No. Je to prostě strašně doleva. Celá ta Evropa, myslím, že úplně ztratila jako orientaci, jak to má vypadat. Ale mě to může být jedno asi, ale nemyslím si, že to může dobře dopadnout. A je to něco, na co jsi třeba změnil i názor? Já nevím, na tu Evropskou unii nebo na tohle spolupráci, která by tam měla probíhat a i s tím, jak to já myslím, že to spronevěřilo té původní myšlence, že Evropská unie v zásadě měla být celní unie, volný pohyb zboží osob. Udělal se z toho byrokratický moloch, který má sice hromadu dobrých nápadů, ale žádný ty nápady nemají proti sobě sankci, když to neuděláš. Jo. Stojí to na té jakoby důvěře slepý a na takový té jakoby evropské myšlence. Samozřejmě, že lidi jako prostě myslím, že je to na tom brutálně vidět a v čele toho zařízení nebo v čele té věci stojí lidi, kteří prostě podle mého názoru jsou úplně někde jinde. Jako. To si myslím, že jestli jsme se bavili o tom, jaký lidi chodí do politiky, tak jaký lidi chodí do Bruselu, to musí být jako ještě teda jako úplně jiný. Jako chodí jiný, jinačí borci. Teda. No ne, protože tady... Tady pestuje se tady kaviárový socialismus, že jo? Jo, jednoduše. Jako, jo. Všem všechno, co by nejvíc. Tak my jsme to tady taky xkrát zmiňovali, ale vlastně ta konkurence v určitém smyslu, minimálně v tom smyslu mezi státy, nebo třeba i, nevím, mezi prostě nejenom zeměma, ale de facto i třeba regionama by měla být jako v ideálním případě, by měla probíhat, existovat. Jo, když to nějaká národní identita tady musí být, to není prostě možný, že budeme jíst všichni stejně zahnutý banány a to prostě... Ono to v praxi funguje úplně jinak. Že? No, prostě ten jich té Evropy na to serou. Že? Ty žijou dál to svoje a nějaký Green Deal, no, to mají na salámu. Že? Jsou rádi, že si koupí Peugeota, že? S dieselovým motorem, ale mají na tyhle ty vznosné myšlenky, nemají vůbec čas. Ale samozřejmě, bohužel je to tak, že ta politika se úplně, ten občan se v tom úplně ztratil. Že? A dělá se od stolu prostě jedna krávovina za druhou. Že? Jedna blbější než druhá. Se podívej, co se děje teďka. Že? Jako tady elektrika, tak jestli to půjde takhle dál, tak na dva roky tady spějeme všichni k blackoutu totálnímu, že jo. Budeš mít elektrický auto. A co budu dělat ty chytráci, místo toho, že jo. Jako, takže asi na starý kolena koupím velikánský osmiválec nějaký. Dokud se za to nestřílí, tak to bude ještě dobrý, ale ono to zase přejde. Já jsem slyšel názor, že to teďka kulminuje, že to bude lepší, tak doufejme, no. No ne, tak jako mně přijde, že hodně těch věcí má takovou tu tendenci, že to jde po těch vlnách. Že? Občas oni ty lidi si to prostě ví, co tohle je prostě historický fakt. Jo, vždycky tyhle ty věci, a ty se nechci vůbec rouhat, jo, vždycky ty lidi prostě, když jsem byl nějaký průšvih, pak se ty lidi měli postupně líp a pak boom najednou, že jo, už nevěděli, co by, tak válka, že jo, jo, a zase zpátky všichni a zase bum. No tak ono se to periodicky prostě bude otáčet, že jo? Si vím, že dneska až 30 let od 89. dorostla další dvě generace, že jo? Lidí, který samozřejmě by si říkali, on vlastně ten socík, ono to nebude tak špatný, oni se mají všichni dobře, všichni stejně, a že ta myšlenka je jako jasná, že jo? Takže stejně jako tady říkal pan Dobrovský ve svým skvělým podcastu, že jo, který dělá se Šídlem, tak říká, no tak když je ti 20 a nejseš levičák, tak si divnej a ještě 40 a jsi levičák, tak si blbej. Tak jako si myslím, že prostě strašně moc tomu chybí ty prožitky a ty životní zkušenosti, což si myslím, že byl jeden z jednoznačných důvodů, na co dojeli ta parta, o který jsme se tu bavili. Že jo, to jsou lidi, kteří sice mají jako prýma nápady, ale moje generace zase ví, že ty věci nefungujou, že jo? No tak jako, proč jsme to měli poslouchat, že jo? Jako, že už to zažili. Víme, co funguje a nefunguje, že jo? Jediná výhoda stáří je, že jako víš, co nechceš. Jo, to se naučíš jako za život. Takže podle mě na tom to dojelo, že jo?
Já si vždycky říkám, jestli jako kolik let, když už prostě ty experimenty tady s tou, s těma radikálníma levicovými systémama probíhají prostě 100 a více let a pořád ty výsledky jsou stejný, že jo, prostě stovky, v podstatě více jak 100 milionů mrtvých a tak dále, ale pořád se k tomu ten systém má tendenci nějakým způsobem vracet. Vždycky přijde nějaký vykuk a řekne, já už to budu dělat líp. Tam ty to dělali blbě, já budu. Já teďka teprve, já vám ukážu, jak se to dělá. Jo, takže to je prostě, to se periodicky děje, jako v každé společnosti. Já si myslím, že na tom není nic špatného. Já v českých reálích si myslím, že největší problém je prostě volební systém, který umožňuje účast tolika stran jako v tom parlamentu. Myslím, že by lepší, kdyby tam byly tři, tak to bude jednodušší. Jako to máš jinde na světě, v Anglii, v Americe, v Kanadě, v Austrálii. Máš Liberal Party, nebo jak se to jmenuje, že jo? Jsou tam dvě. Po jejich orientaci doleva nebo doprava vůbec nikdo nepochybuje, že jo, samozřejmě. No a jednou za 4 roky to prostě se to už tak otočí nebo neotočí, to je celkem jedno, ale takhle to má, takhle to funguje, zatímco prostě tady, jak říkáme my v gastronomii, že jo, příliš mnoho kuchařů zkazí polívku vždycky. Když je tam parta, že jo, 8 lidí, 8 různých part, jako jak to může skončit. Asi nevím jak, ale jak říkám, má cenu se bavit o politice. Jako. My jsme se bavili o ženských, tak je to větší zámah. Když tě bylo 20, byl jsi jaký levičák? Ale já jsem byl levičák z donucení jednoznačný, ale moje vidění světa se jednoznačně změnilo to, když jsem v 21 letech jel na zájezd baseballovým mančaftem do Holandska, kde přes noc prostě vlastně přijedeš do úplně jiného světa. Tak to jsem si říkal tak a teďka jako teda to, co jsem tam poslouchal do teďka, asi teda bude všecko jinak. Byli jsme tam 10 dní a úplně to změnilo můj život. Fakt jo. Úplně. Co byl ten zážitek, to jak mluvili ty lidi, nebo... Najednou to bylo čistý. Jo, já jsem odjížděl, já jsem dělal v hospodě nějaký a prostě odjížděl si ze země, kde nebyl k mání volně jako v prodeji toaletní papír, že jo. Když si odevřel hospodu v 10, tak a dal si toaleťák na záchody, tak 10-10 bylo jasný, že bude ukradený celý. totální nesvoboda, že jo, v tomhle ohledu a najednou přijdeš do toho Holandska. Jídlo chutná jinak, vzduch voní jinak, hadry voní jinak, všichni jsou v pohodě, jo, policajti se smějou na lidi, jo, jako úplně normální svět a navíc my jsme bydleli jako v rodinách vždycky, my jsme byli jako tour asi na 8 míst, tak se nějak vidíš, jak ty lidi žijou, no. Takže pro mě to byl teda jako game changer, jako velký. Takový to, že to, co jsi viděl, tak už nikdy nemůžeš odvidět. Že prostě no to... a pak jako sedneš do toho autobusu a přes noc přes to Německo dojedeš zpátky do toho Československa bývalýho. A říkáš si, to není možný, tady všichni vypli světla, že všechno šedý, všechno hnusný. Já jsem z toho byl tak vypytlený z toho Holandska, že já jsem si tam propašoval asi 400 marek jako kapesnýho, což byly v té době jako velký peníze. A utratil jsem asi 20. Já jsem byl tak prdelý z toho, že jsem si jako normálně nic ani nekoupil. Já jsem utratil jenom za jídlo. Jako. Já jsem poslouchal na nějakém rozhovoru, že jsi tam jako takhle vyjel jako vícekrát. My jsme čas od času jako měli takzvaný jako reciproční jako zájezdy někam, tak jsme tam byli, já nevím, v Holandsku jsme byli 3x, myslím, v Itálii 1. To jsme byli někdo, protože v té době nikdo nikam necestoval. No to jsem právě chtěl říct, že já si pamatuju, že když můj táta mohl poprvé zajet za příbuznýma do Itálie, a to ještě, že chtěl jet jako chtěl jít se svojí mámou, že s babičkou, a ještě, já už nevím, se synem, myslím, že babičku, nebo Dana, bráchu našeho, nepustili, že jo. No, to je jako... Než si odjel, tak si musel obejít jako na tom restauračním podniku, pro který si dal asi 8 podpisů, si potřeboval, stranická organizace, tvůj příjmej, nadřízený, všecko, tyhle věci, to bylo běžný. A tehdy vznikla ta myšlenka toho, že prostě vezmeš roha a že se tam vrátíš? V 79. jsem se rozhodl, že pojedu. No. 79. 10 let před. To byl první, jako, kdy jsem si fakt říkal, že tady asi nechci být. Ale jako já měl takový dobrý život, jednoduchý, měl jsem ten sport, měl jsem spoustu kámošů,
Hele, zvykneš si i na Šibenici, jak jsi si vlastně zvyknuli na ten socik, že jo, blbej, a čas od času jsme se jeli někam nadechnout a pak už jsem si prostě říkal v tom 88., že už jako ne, tady nechci být, no, tak zabalil jsem pryč. Byl jsi takovej ten z těch lidí, kteří jsou jako hodně proti tomu systému, nebo prostě víš, taky pro Američané? Já jsem rozhodně žádný disident nebyl jako toho typu, jako já nevím, jako, jaký tady všichni byli, a já jsem byl prostě, že jo, takový normální, průměrný občan. Úplně, ne, rozhodně jsem nikde nějak nevystupoval, nebo já jsem si vůbec, dneska říkají všichni, že věděli, že už jako to v 89. padne, mě to vůbec nenapadlo, ani v nejdivočejším snu. Bylo mi to úplně jedno a měl jiný život. A to už jsi byl v něze zemí, ne, tehdy? Ne, do Holandska jsem odjel v 89. až. No, jako, ale že jsi nevěděl teda v tom, když jsi tam byl, tak jsi netušil, že to prostě padne, jestli to chápu správně. Ne, vůbec ne, no, to už jsem byl pryč. No. Aha. No. Co mě zarazilo, já jsem poslouchal nějaký ten rozhovor na tom Chef Parade s tebou, okay, a tam si právě zmiňoval, že jsi vlastně odjel nějak v tom 89. do Holandska, že jsi tam byl asi rok a půl. No. A co mě na tom zaujalo, pamatuješ si, když jsi dozvěděl, že to tady padlo? Někdy jo, prostě koncem roku. Jo, pamatuju si to úplně živě, no. Jo. Hmm. Jak jsi to prožíval? No, řekl jsem si, že je to v prdeli, že jo, protože jako jsem, já jsem odjížděl z České republiky bez jakýhokoliv úmyslu se sem vrátit kdykoliv. A já jsem v tom Holandsku chtěl být, jsem chtěl žít, jako já mám Holandsko rád hrozně. A no a jakmile to, že jo, jakmile bylo jasný, že tady to padlo, no tak jsem věděl, že mi tam nenechají, taky to na sebe nedalo dlouho čekat, no. Já jsem si právě říkal, jestli tě třeba nenapadlo vrátit se nebo takhle, ale ty si prostě měl ten mindset úplně někde jinde. No já jsem nechtěl zpátky, já jsem to měl jako neukončenou věc v sobě, takže já jsem si nějak jako, já jsem říkal, já prostě tam nechci zpátky, já měl jsem proto dobrý důvody a mám dokonce dneska pocit, že hromada těch důvodů je platných do dnes. Chtěl jsi zůstat v Nizozemí? Chtěl, ale jakmile to padlo, tak si nás pozvali policajti, že jo. A říkali, tak tady to je over. Tak jsem začal horečně jako hledat, kam bych jel jinam. Zkoušeli jsme Ameriku, zkoušeli jsme Kanadu, jako takový ty typický imigrační země. A nakonec jsme vyzkoušeli Austrálii, který normálně jako úplně byl, ty byly skvělý. Je vidět, že oni s tou imigrací mají obrovské zkušenosti. Protože to na tom celý stojí, že jo, ta zem jako do určitý míry nebo vždycky stála. A ten proces byl obrovský rychlej, naprosto korektní a průhlednej, jako co se děje. Oni řekli, co bude teď, co bude potom, jak to bude, všechno. Už v té době, jo? No, a měli to teda zmakaný jako na jedničku, dneska to mají zmakaný jako ještě líp, jako hodně, že jo? Přestože jim nemůže půlka toho levičáckého světa přijít na jméno, že jo? Všechny ty různý, jako dobroserové, že jo, říkají, že se chovají jako to a jim je to jedno a myslím, dělají správně. Jako. A migrace sama o sobě je správná věc, pokud ji dokážeš nějakým způsobem kontrolovat. Ale to, co nám tady předvedla Teta NG, tak to asi jako kontrolovanou migraci úplně jako nepředstavuju a myslím si, že to je jedna z věcí, která vlastně bude možná, jestli na tom místě bude sedět nějaký osvícený člověk, tak je to jedna z věcí, která by té české gastronomii mohla hrozně pomoct. Myslíš migrace třeba z východu nebo takhle? Třeba z Ukrajiny, to je úplně jedno, nebo dneska je to tak, že sem už vozejí lidi, já nevím, z Indonésie, Thajska, bojí odkud, že jo, všecko. Ty jsi zmiňoval tu Austrálii jenom jako pro lidi, kteří asi třeba nemají s tím takovou zkušenost nebo neví. Oni prostě ten proces mají jako pevně daněj, dokonce pro ty, kteří jsou taky ty politický imigranti, tak mají v podstatě jako, který by měli jako utíkat před nějakým nebezpečím, v podstatě tak mají ostrov, který neleží ani v Austrálii, leží mimo, tam všechny převezou, potom co proběhne ten proces, tak je buď vrátí zpátky, nebo je přímo do Austrálie. Ty nesmíš o to přistěhovalecký vízum, nebo o ten politický azyl žádat na půdě Austrálie. Jo, ty se tam vůbec nedostaneš. Ono se jim to líp hlídá, že jo, jak je to ostrov, no, samozřejmě, ale ty nemůžeš, musíš všechny věci mít vyřízený mimo Austrálie, než se tam vypravíš. A každý, kdo třeba, a to je de facto jako podobný i v Americe, nebo bylo, teď jako Amerika je taková nelidská v tomhle, jo, ta Austrálie byla taková jako cool, ještě mi přišli, že byli jako, oni jsou v daleko větší pohodě než ti Amici. No, oni mají oproti té Americe jako velký benefit toho oceánu, že jo.
Tam prostě, tam se obecně, jako, jen tak nikdo nedostane. No. Má, za mě to má to lepší lifestyle, má to lepší, ty lidi jsou ve větší pohodě. Jo, to je jako, problém. Myslím, že ta Amerika je hodně, jako setkání s australskýma a americkýma úřadama, že jsem absolvoval oboje, tak to je jako nebe a rudy. Já jsem zkoušel, nebo my jsme tam nějakou dobu žili v Austrálii a řešili jsme i třeba případně Nový Zéland a ty pravidla jsou prakticky identický. Ano. A ten, jakoby ten imigrační proces je v podstatě daný tím, co umíš nebo co můžeš jakoby poskytnout té zemi. Jo, takže můžeš samozřejmě si to zaplatit, jo, prostě dáš, já nevím, třeba $1,000,000, že tam proinvestuješ, nebo v Novém Zélandu to bylo asi $200,000, že prostě zainvestuješ a pak dostaneš nějaký to, tu rezidenci, že na nějakou dobu. No. A nebo... A počasem si můžeš zažádat o občana? Jo, musíš tam být, tuším třeba 10 let, nebo něco takového, jako 2 roky. Za mých časů to byly 2 roky. Já myslím, že to je teď 10 let. Když jsi měl permanent jako rezidenci, což jsme měli my. No jo, jasně. Tak si mohl za 2 roky si požádat, no. Klidu. A já jsem vlastně to měl velice jednoduchý, ten výběr, to, protože to bylo bodový systém. V té době bylo 90 bodů, já jsem získal třetinu za věk, třetinu za angličtinu a třetinu za řemeslo. Protože kuchařů bylo jako málo, to byla žádaná profese, tak v tu chvíli mě to hrozně prostě pomohlo. A je zajímavý, to, že... Vyřídil jsem to tuškou na A4, jako dneska, to má pro tebe agentura prostě 3 měsíce, 4. Za velký peníze. Je zajímavý, že ty profese vlastně i v tehdy, nebo to podle mě bylo stejný, jak to, co jsem tě poslouchal, tak i dneska, tak jsou prakticky identický. Pokud jsi prostě, já nevím, instalatér, nebo pracuješ rukama, nebo kuchař, nebo něco, tak máš benefit, že? Řemeslo má říkal můj tatík. Jo, ale jako je to tak, já myslím, že lidi, kteří jsou normální a umí se živit rukama, tak se mají všude na světě dobře. Jako, jo, a je to tak správně. Když jsem tady slyšel nějakou předvolební debatu, kde všichni říkali, že chtějí vozit jako ciziny lidi s vysokou přidanou hodnotou, kvalitní ajťáky, který tady budou hrát hromadu peněz, brát, no tak to, na tom světě to přece úplně jinak, že jo? Tyhle ty imigrační země si tyhle ty dobře placené pozice a všechno zatraceně dobře hlídají pro své vlastní lidi, když to možná asi nepřiznají úplně už dneska, ale jako... kdo měl vysokoškolské vzdělání, doktoři nebo já nevím kdo a zkoušeli dostat licenci v Americe nebo v Kanadě, tak všichni asi vědí podle mě, o čem mluvím a to není vůbec nic jednoduchýho, že jo? Oni ti to zatraceně jako dají sežrat. Jo, já jsem to měl jako jednoduchý, že jo? Já jsem měl ruce, tak jako měl jsem obrovskou motivaci něco dělat, takže já jsem dělal během 3 dnů, jako, i v době jako největší jako recese, že jo? Která tam panovala v roce 1991. Jaká byla Austrálie tehdy a teď? Je tam nějaký rozdíl? Nebyl v Austrálii dlouho. Myslím si, že jsem tam nebyl zhruba nějaký 6-7 let. Teď jsme se chystali, my jsme se chystali minulou zimu. To tam hořelo, tak mi nám to přišlo takový blbý tam jet. A ty jsi byl v Sydney? Já jsem byl v Adelaide. Aha. V jižní Austrálii. Takový milionový město. My jsme byli v Perthu, ale jako v Sydney jsme byli trošku taky... Trošku z ruky. Oh, to je na tam, straně. Tam jsme měli jet a to je prej pěkný. To je super. Jako studentský, takový prej super. Jako. Ne, víš, proč je to dobrý? Protože to je jako velký město, tam je asi 2,5 milionů kolik lidí, ale je to roztáhlý podél pobřeží. Jasně. Takže když jdeš z jihu na sever, tak to je 100 kilometrů, to město. To je připlácný k oceánu, že jo. A je to takový, jako je to velké město svým způsobem na počet lidí, ale je to taková vesnice v podstatě. Tak ano, to Adelaide je stejný. To má 1,3 milionu, že jo, nebo kolik, no tak jako. Ale co byla ta otázka, jsem zapomněl. Jestli byla Austrálie tehdy a teď určitě jiná. Určitě byla jiná. Já si myslím, že určitě. Já tam mám kamaráda, který dělá v Sydney a říkal, že taky už tam ty zkoušky levičácký, že se to tam pomalonku, ten aktivistický svět vlastně, který má obrovský vliv jako na ty média. Tak to víš, že to do té společnosti jako proniká nějakým způsobem, že jo, ale jako to víš, dneska se ty věci prostě řídějí takovým zvláštním způsobem, že jo, s tím rozvojem toho internetu a všeho ostatního, tak najednou ty věci začínají řídit lidi, který nikdy nikdo nikam nezvolil a ty zvolený jednají ve strachu z toho, co o tom napíšou média a takhle se to prostě hraje dneska. Jo, a moc je někde jinde, viď? Ta síla těch médií je, v tom covidu jsi to viděl, ten náš život, ty média ovládly jako bez zbytku. Prakticky. Jo? Úplně zbytečně, jako jedná se o nějaký onemocnění, prýma, ale jako nechápu, proč by si se měl v hlavní zpravodajské relaci na to koukat 40 minut. Jo? A
Ale ty lidi, protože jsou tak omlácený tím internetem a Facebookem a vším ostatním, jo, tak si myslím, že je to, když ti kape voda na hlavu, že prostě se snižuje tvoje odolnost. Pak ta sebemenší zpráva z toho jakoby zdánlivě pohodovýho života, která je blbá, tak ty lidi prostě začnou zmatkovat a běží nakupovat mouku, že? Jo, takže proti, v tomhle mají proti nám ty ostatní země, třeba řeknu tu Ameriku, si myslím obrovskou výhodu, že tam každý rok jsou hurikány a každý rok je tam nějaká katastrofa, jo, a tak dále, tak ty lidi jsou zvyklí čelit jako tý nepřízni toho osudu daleko, daleko víc, podle mě, než je běžný třeba v Evropě, jo. Nebo myslím v Čechách, možná nechci se plést a možná, že nemám pravdu, ale mám pocit, že tam oni tím a oni jsou prostě tvrdší, no. Mě vždycky ta Amerika přišla jako semknutá, víš, jako tím, jak oni... To je úplně jiná kultura. No, jak ta kultura přistěhovalců de facto, že tam všichni, kdo šli, tak přišli, protože utíkali z Evropy před něčím, nebo prostě chtěli něco jiného. Ale chtěli lepší život, že jo, a byli ochotní pro to něco obětovat a samozřejmě, že to od nich vyžarovalo velkou dávku odvahy, že jo. Takže tím je tak daný jako, že jo, ten typ toho člověka, který tam jede, že jo. A samozřejmě to je, má to, tohle to tam má prostě velikánskou tradici, že jo. Tak tam je tradice toho, že vlastně lidi tak nějak tuší, že stát se o ně nějak nepostará, že to je na nich v podstatě, že jo. A zase ten stát na druhé straně ti dá příležitost, aby si se o sebe postaral sám, že jo. To je přesně ono. Jo, což si myslím, že tady úplně chybí, že jo, protože tady se to dělá, tady se dělá politika, tak jako dej nás svý prachy, my se o tebe postaráme. Že? Jo, což... To je nejhorší otázka. Místo toho, když jsem byl naposled v Austrálii, tak je to, já nevím, 7 let nebo kolik. Na nový rok jsem si pustil novoroční projev australského premiéra, pak jsem si pustil ten český, že? Jestli to čet prezident v té době, nebo kdo, já nevím. To je úplně vedlejší. Jo. Ten australanský byl hotový za 10 minut. Řekl, my vám dáme příležitost, abyste budovali svoje biznesy, svoji kariéru, abyste měli prostě dobrý podmínky tady, abyste se o sebe mohli postarat. A z druhé strany, že jo, toho oceánu, prostě to bylo, tohle vám dáme, o tohle se postaráme, vůbec se o nic nebojte, všechno bude. A prostě bohužel si myslím, že to není úplně správně. Jo, že v životě, když něco máš, tak myslím si, že to nemáš mít zadarmo a měl by si proto něco podstoupit. Jak jinak chceš rozdělit ty lidi, kteří jsou lepší, horší, nebo to je blbý srovnání, ale kteří to umějí víc nebo mí. Jak to chceš postavit jako vedle sebe. Jako tak. Bude tak, že uděláme nějakou daň a ty, co si vydělávají víc, tak to bude vzdávat někam jinam. Tak to přece v lidském životě nefunguje, ne? Tak i za komunismu si musel vidět kolem sebe třeba plno lidí, kteří chtěli dělat víc, ale vlastně nemohli, že jo. Ty jsi sám byl takový člověk. A z těch spousta bohužel jako utekla, že jo. A to, co prostě v České republice si myslím, že uškodil hrozně moc, tak byly takový ty emigrační vlny, že jo. Ta první ještě před válkou, že jo. A znovu se vrátím k tomu typu, jak toho člověka, který se proto rozhodne, že jo, který má nějaký asi taky trochu nadhled, nebo já nevím. 48, 68, pak od toho 68 až tomu 89, kde ty lidi postupně jako, tak si myslím, že se přišlo o hrozně velkou spoustu kvalitních lidí, kteří něco dokázali, něco uměli a myslím si, že se to na tom trošku podepsalo. Tak to je taky ten odvěký souboj svoboda versus bezpečí nebo pohoda, nebo já nevím, pohodlnost možná. Ono se to nevylučuje. Nevylučuje. Myslím, že prostě pokud ta země je řízená dobře a dělají to lidi, kteří mají všechny pohromadě, tak to všechno je možné jako strčit do jednoho pytlíku. Tak Česká republika konec konců nějakých možná 90. letech měla ve světě takový jako renomé, tak trochu díky tomu prezidentovi toho zastánce těch svobod, že jo, těch práv, a to kompletně vymizelo, že jo, za posledních možná 20 let. To víš, jako, že jo, jako hold, žijeme furt ještě v docela zajímavé době, kdy ta zem ještě podle mě pořád jako hledá nějakou svoji identitu a nějakou jako tvář, jak by to jako mělo být, jak by jsme to vlastně jako by chtěli a jakou by jsme tu zem chtěli mít. Myslím, že ještě furt to není zdaleka jako kotvený a ten názor si myslím zdaleka není jednoznačný. Mě by v životě nenapadlo, že budu 30 let čekat na to, že se komunistická strana prostě nedostane do parlamentu. Mě by o tě nenapadlo. To je pravda. Jaká je identita Čechů, myslíš?
teď o tom takhle mluvíš? Ale já nevím, to já jako nechci, já nemám rád takový ty názory typu, jaký jsou Češi nebo nejsou. Já nevím, myslím si, že jsme bohužel trošku pohodlní se postarat jako o svoje věci a vyjádřit nějaký názor a něco pro to udělat. Jako a je to škoda. No, ale v zásadě si myslím, že to hodně doleva jako orientovaný, ta drtivá většina nebo velká část té společnosti a takový to rovnostářství, jako je jako ne úplně populární do dneška. Ani ten status jako těch lidí, kteří se živí podnikáním, jako není úplně v té společnosti jako něco, kdy si naposled z televize zaslech, že někdo řekl, že bude jako někomu vylepšovat podmínky pro podnikání. To je prostě tabu, že? Totální. O tom se vůbec nemluví dneska. Takže mám pocit, že jsme hodně takový jako... Jak kdysi byl ten film, jak se to jmenovalo, Jako jet, tak tam hraje mladý Suchánek syna, že jo, toho zvěráka. A tehdy byli ty Slováci jako symbol toho, jaký mají tak na bránu. A on říká, ten rozdíl je v tom, že oni pijou víno a my pivo. Tak jestli to třeba není tým náhodou, já nevím. Ta identita asi jako je pravda, mi se líbilo, že si řekl, že se tak jako trochu hledáme. Jako jo, v tom jednoznačně. Že to ještě není úplně utříbený. No, jasně. To spousta jiných národů na to měli mnohem víc času. Ale ono se to prostě sami... odehrálo strašně rychle všecko. To jako jednou se o tom budete, jednou na to budete vzpomínat, jak překotně se ty věci vyvíjely strašně rychle, zvlášť v tom soukromém sektoru úplně neuvěřitelně. Že? Co, když se budeme bavit o tom, co dělám já, tak přece jaký to bylo před 5 rokama, jaký to je dneska nebo 6, to je prostě úplně jiné, to je úplně jiná story. Jako, že? To je pravda, no. A když se vrátím do těch 90. a ty se vrátil z Austrálie, jaký byl v porovnání Česko předtím, když jsi vyrazil a v těch 90. Promiň, teď nevím, jestli se vrátil v 90. ale myslím, jo. Byla, tak byly to takový divoký 90. No. Jako hospody dělali v zásadě lidi, kterým zbyly nějaký peníze z minulého režimu, že jo? Zbyly? Myslíš, jako, že si na černo nějak vydělali nebo něco třeba podobného? Tak, no, si myslím. A samozřejmě podle toho to taky občas trošku vypadalo. Žádný velký pravidla to nemělo. Bylo to takový jako... Bylo to fajn, bylo to vlastně strašně fajn. Ty lidi měli jako vlastně dobrou náladu. Myslím, že tam ta společenská atmosféra byla daleko, daleko příznivější, než je třeba teď. Nebo jak je poslední 2-3 roky. Jo, to si myslím, že bylo daleko příjemnější jako místo k žití. Všichni byli jako v pohodě a celkem ty lidi se chovali úplně normálně. Že to nebylo tak vyspělý ve spoustě dalších věcí, to je taky pravda, ale znova nebyl žádný důvod, asi proč by to tak mělo být. Ty lidi se to prostě učili. Učili se žít v nějakým tom, v nějaký tý normálně free market, že jo, ekonomii. A bylo to zajímavý, no. Moje máma ta to odnesla, chuděra, že jo, třeba, nebo protože ona jako vlastně, když byla mladá, tak byla válka. Pak tady byly 40 lety Komanči a když to padlo, že jo, tak vlastně už bylo pozdě na ní, pro ní jako s něčím jako začít. Jo. To je právě, jo, takže myslím, to je ta generace, o kterou se dneska všichni nechutně otírají, to jsou ty seniori, kteří si všichni berou do huby, kteří měli prostě tu strašnou smůlu, že oni celý život promakali za ne konvertibilní mění měnu, za pár šestáků a v tom systému prostě logicky ty peníze samozřejmě chybí, že jo? Protože že ta ekonomika nemá takovou výkonnost prostě. No. A tak to je podle mě i obecně, že existuje spousta lidí, nenutně seniorů dneska, který v podstatě třeba když to skončilo a ta doba se změnila, tak oni úplně neměli možnost využít plně ten potenciál těch posledních 30 let, že jo? Ono to prostě, ono je to, říkám, každý takovýhle naprosto převratný období v té zemi, vždycky to někdo prostě odnese, no, nějak, že jo. Někdo má štěstí, někdo nemá, nebo někdo něco umí víc než ty ostatní, prostě vždycky to tak je, no. Já předpokládám, že jako ty to ne, jako samozřejmě mluvíš jako pravicově, řekněme, ty názory, ale jako určitě to nemyslíš, nebo myslím si, že to nemyslíš tak, jako že by se o tyhle ty lidi neměl někdo postarat. Já naopak. Já si myslím, že to je... Je to prostě dobře, existuje nějaká ekonomická realita. Já rozhodně nejsem ten, kdo, jako jsem slyšel někde z Německa, že to konečně ten COVID vyřeší to, že hromada těch lidí přestárlých jako jim uvolní jako byty v Berlíně, že jsou úplně posrali všichni tam. A
Ale já nejsem jako levičák, ale mám nějaké sociální cítění a chápu, že lidi, kteří jsou v problému, že se jim má pomoct. Ale považuji za obrovskou vadu toho systému, že ten systém nedokáže úplně přesně diferencovat, kdo v tom problému je doopravdy a kdo v něm není. A bohužel se v tom politickém boji naprosto brutálně zneužívají ty lidi, kteří se můžou nejméně bránit, což jsou ty seniori, že jo, z jednoho nebo druhého důvodu. A vytváří se ta závislost prostě na tom systému. To je blbý. No. Tohle jsem jako za život viděl moc krát, jsme měli spolu ve Švýcarsku, tak tam chodí důchodci, že jo, kterým bylo, já nevím, 70, že jo, nebo navoněný, vyťukaný, na jídlo si dojdou, že jo, prostě všechno v pohodě, jo, tak bohužel, tahle ta generace, ty jim líto, no, ty to jako trošku, jako bohužel, odnesli, jako no. Důchodce alpský země je na tom trošku jinak než ten český, že jo, jako mentálně, myslím. Obecně, no, jako tak oni ty lidi, jak nemají za sebou ten socik, tak jako oni prostě to vidějí ten svět úplně jinak, protože to se nedá vysvětlit. Já nevím, jestli to mají prožít. Já nevím, jestli to mají takhle. Nemusí. No, ideálně nemusí, že jo. Já nevím, jestli to tak mají všichni, ale třeba naše babička je úplně stejný případ jako tvoje maminka, protože ta taky zažila válku, taky si odžila ten svůj komunismus a teď já mám trochu pocit, že se jí potom i stejská. Víš co, jako ty lidi v tom věku, jak mojí mámě 95, jo, tak... Babičce 88. No, tak jako oni chtějí tu stabilitu, oni už nemají žádnou ambici, že jo, oni se neumějí bránit těm médiím. Oni nezažili 60 let svého života, nezažili svobodný média. Mm-hmm. Teď si vím, že se v 60 začneš učit ten život celý znova. To je strašně složitý. Jako jo. To prostě není tak jednoduchý. Jakoby, jo. Takže asi takhle. Jo. Ale já říkám, já určitě nejsem rozhodně ten, kdo by tvrdil, jako, že se ten stát o ty seniory nemá postarat a v neposlední řadě si myslím, že kdybychom se tady naučili normálně hospodařit, že se ty lidi můžou mít daleko líp. Myslím, že to je největší takový ten mýtus, že jako peníze na něco nejsou nebo na tyhle ty věci nejsou, oni samozřejmě jsou, akorát, že zpravidla jsou špatně orientovaný. Tak to je. Na ty věci, které to vůbec není potřeba. Že? Ne, no tak jako prostě asi ty důvody jsou jakýkoliv a tak jako hold jsme upřednostnili to, že se v každý prdeli postavil akvapark, a ne, že by to asi na tom stálo, ale ona ta velká částka se vždycky sestává z těch malejch, že jo. Tak najednou všichni museli mít akváč a najednou všichni museli mít nový kostel a najednou všichni museli mít tohleto, no tak jako bohužel. Jako, mně se v tom líbí, jakoby zase se vrátím k té konkurenci těch zemí, protože některé země, teda sice jako Evropská unie má jako milion svých problémů, ale z nějakého důvodu z ní plynou peníze ve formě nějakých dotací nebo příspěvků a programů a tak. A země typu třeba v poslední době Polsko, prostě tam připlulo asi možná podobně nebo víc možná peněz než k nám, ale oni za to postavili prostě stovky kilometrů dálnic, úplně prostě s tím něco udělali jiného než my tady, že jo? No, se podívej, já nevím, na jejich Evropy, Španělsko, Portugalsko, já jsem byl v Portugalsku někdy v loni, myslím si, jsou silnice, o tom si můžeme nechat zdát. Jako, že? A nejenom v tom centrálním, ale třeba když jdeš na Madeiru. Přes celý Portugalsko jsme jeli jako od zhora, že, ze severu až na jih a prostě jedeš a král. Jo? Záchody jsou tam čistší než v Německu už dneska pomalu a tak dále. Jako to jsou jako ty proslulí ty money well spent. Že? Zatímco tady se to rozházelo prostě za takovýhle kraviny, kde ty lidi, kteří o tom rozhodují, tak to, ani neumějí. To řekni pořádně. To se neboje. Jsou ty lidi, kteří ani neumějí rozhodnout ten projekt se všema jeho důsledkama, že jo. Jako, tak když někde postavím akváč, vemu na to kus jako rozpočtu města, že jo, tak jako podívej se dneska tam bude ta elektrika stát dvakrát tolik, že jo, voda taky, všecko, co pak takhle se dá hospodařit pro Krista pána, jo. Ale jako, hele, já myslím, že Česko je jako skvělý místo žití svým způsobem. Jo? Jenom prostě hold si myslím, že bychom si měli jako rozmyslet to, jako komu tu správu těch věcí prostě jako svěříme. Jako. A není problém. A bohužel se tady vžil ještě jeden, promiň, tady vžil ještě jeden takový neduch, že jako když to nefunguje,
Když nefunguje ten stát, tak se vymyslí neziskovka, jo, a řeší to přes neziskovku, přes tu neziskovku, že? Což je úplně na palici. Jo, a teď to celý je, to je celý takový zapouzdřený, jako divný, jako nevím, divně se na to kouká. Já jsem chtěl říct, jako, jaký je řešení, nebo jako, co, jako, jestli to má řešení v naší vůbec jako generaci. Jako, no, když to nezmíníte vy, tak to nezmíní nikdo. No, já právě... Já už mám to zahraný, jako, na mě už nezáleží. A jako, budete to muset změnit vy, jako, vzít rozum do hrsti a přestat zabývat se reálnýma věcma. A to, co tomu chybí té společnosti nejvíc, že ty lidi nejsou ztratili jakoby schopnost řešit jako, ty podstatné věci. Se řeší samý krávoviny, jo. Ať už je to, já nevím, od mýtů do všech různých pitomostí, uměle vytvořených, že jo, tak si myslím, že ten život je v zásadě jako jednoduchá věc, co potřebuješ. Potřebuješ jako dobře bydlet, potřebuješ bydlet s někým, kdo tě úplně nesere, že jo, samozřejmě. Potřebujete se dobře najíst, chcete mít zdraví děti, že jo, a tak jako ty základní principy životní, kdy to není zase nukleární věda. Jo? Ale musí se ta politika dělat jako, nebo musí se ta zem řídit pro ty občany, kteří tam žijou. A to je prostě, to má být absolutní priorita. Ne? Já jsem třeba jako přemýšlel nad tím, jestli by to třeba nevyřešilo do určitý míry to, že by ty politici byly odměňovaný nějak jako líp. Ale ty si předtím na začátku říkal, že vlastně tam lidi, spousta těch lidí jde prostě, aby si polepšilo. Že? Což je taky iluze, pravda. Iluze, že když dáš někomu víc peněz, jako, že že bude líp dělat, si myslím, že neplatí. No, v zásadě. Já si myslím, že chtít výsledky, být to, co je skvělý v té Americe třeba, že jo, proti tomu, že ta Amerika je prostě orientovaná jako na výsledek. Jo? Tady u nás se to řeší větu, že jsi se snažil. Jo? Tak, že jo? Tak jako prostě půjdeš na baseball, frajeři vyhrajou 7-8 nebo 8-7, pardon. Nikdo o tom nepochybuje, jak to bylo. Jo. Tady borci hrajou kříž tamhle bůh ví s kým a ty keci okolo toho a to prostě to je jako, nebo když jsme se bavili o té gastronomii, že jo, tak jako, no tak jako, to přece není tak složitý, buď to je to dobrý nebo špatný. Jo, ale my už si ten život chceme udělat tak pohodlný strašně, že vlastně nechceme říct, že to je blbě. My vlastně nechceme těm lidem říct, aby náhodou jsme se jich nedotkli, že jsou budiš k ničemu. A já netoužím po krvi, já jsem úplně v klidu, nechci nikomu dělat ze života peklo, ale myslím si, že nám vždycky říkal starý, nebo říkal, já jsem byla pro Marriott, že jo, americká firma, starý byl Marriott, říká, hele, co se měří, to se udělá. A místo toho my tady vymyslíme agenturu tamhle, já nevím, bohu jakou, že jo. A tam vůbec nikdo neví, kam to, jak to skončí a jak to bude, jak to vlastně má. Chybí tomu ty kvalitní lidi, kteří tyhle věci budou dělat prostě s nějakým cílem a s nějakou s odvahou prostě třeba i to zkazit. A my hrajeme takovýho zanděura. My jsme v tom tak nějak jako trochu vyrůstali, ale já jsem taky chviličku žil v Nizozemí asi půl roku. A pro mě bylo jako taky zvláštní, jako nejdřív takový ten střet s tou realitou, že za A skoro nic jako neumíš, že tam jako se teda jako kurva musí začít snažit. Jasný. A pak jsem přijel zpátky a zjistil jsem, že nikdo se mnou tady nesoutěží. Že jsem si tak přenastavil. Království průměru. No, že to tady bylo vždycky, že jo. Jo, to je prostě, takhle to je. No, jako se podívej, hele, pojď se na český hokejisty. Tady s nima všichni byti nalítali po psychologách a bůh ví po všem, přijdou do Ameriky, oni se tam srovnají za měsíc, ale frajeři šlapou a hodinky. Ne? Jo. Já jsem přišel, četl jsem biografii Jardy Jágra, že jo, přijel do Pittsburghu v 17. nebo 18. Že jo, myslel si měsíc, že nikoho nebude poslouchat, oni mu srovnali hlavu raz, dva. Takovýhle kluků tam jsou spousty, že jo. Jo, protože to má... A má to začátek a konec. Jo? Zatímco my se tady opájíme tím, jak se strašně snažíme a my místo výsledků řešíme ten proces. A to si myslím, že v tom je jako, v tom je to jádro toho problému, víš. No, mě to právě jako přišlo takový pak zvláštní, protože jsem byl ještě tehdy na škole.
A že najednou vlastně není důležitý přesně to, jak to jako ta práce dopadla nebo to, ale jestli si náhodou jako na tom jako dřel a pak jako pokud jako si na tom teda dřel, tak si za to měl být nějak jako odměněný, ale nikdo neřešil to, že to je vlastně sračka třeba. Jako... Nebo že to se učíš i blbosti, který prostě nepotřebuješ. Vlastně? Který jako vůbec se nezakládají na nějakém jako reálném životě nebo to, co jak to budeš potřebovat do reálného života. To tě stejně nebo bohatí, to je další model dneska českého školství, všichni jsou friendly na ně a děvčím nelezou do prdele, zvlášť ty soukromí školy, že to stojí Mailand, tak ty jsou na ně jako super hodný a jenom přece nezabiju slepici, která snáší zlatý vejce, že jo? A je náš Marťa schodil třeba v Americe chvíli do školy a oni na ně byli strašně hodní a zároveň na ně byli přísný. Jo. Zatímco tady se to zvrhlo do toho, že mi říkal, nejde bože, aby se náš Josífek, který musel naučit básničku, všechno ti v životě něco dá a jestli to děláš a nejvíc v životě ti dají ty věci, které děláš nerad. Protože pozitivní zkušenosti do života nedá vůbec nic. To, co ti něco naučí, tak je ten průser a ty negativní zážitky, ty tě prostě formujou jako osobnost, která má v životě nějaký potenciál a oddělí se, jak se lidově říká, to zrno od těch plev, že jo? Já jsem si vybavil... Jsem dlouhej, nejsem. Ne, jsem vůbec. Okay. My jsme zvyklí, jako naopak. Naopak. Lidi by nadávali, že to je moc krátký. Já jsem si vybavil teď, jak to tam mluvil, vlastně v Austrálii na vejšce, když jsem poprvé jsem odevzdal úkol, nějakou prostě práci, tak ten bodový systém, jo, že jsi mluvil o té přísnosti, oni samozřejmě všichni jsou friendly a všichni jako OK, není problém, jo, blablabla, ale potom, když přijde na hodnocení té práce, tak vlastně tam v Čechách na vejšce jsem vždycky věděl, že i když třeba poseru zkoušku nebo něco, tak třeba to jako ukecám, u většiny lidí to jde. To oni vůbec neznají. To vůbec jako... Vůbec, jako a to když si měl, jako člověk si říká, tady byl zvyklý, prostě jako udělá to. Jo, tam, když člověk má z poloviny dobře, má 50%, tak fail, že jo. Tak jasně. Konec. No tak teď půlka toho je nedodělána. No, taky dostat tam něco lepšího, dostat se na 70%, tak to je fakt jako dobrý. Jako. To člověk jako, to jsem snad nedostal žádný práce nikdy tam. Jako. Jasně, no. A ten přístup takový byl, ale na ty hokejisty jsem si přesně vybavil, když si už jako před půl hoďkou něco říkal, kam se ty úplně přeci to samý, že jo. Úplně stejný. To úplně stejný, ten přístup úplně je úplně jiný, no. Jo, ten... Tam jde o to, že v té Americe nebo v těch zemích, o kterých se bavíme, tam je důležitý ten úspěch. V tom životě je ten úspěch ta důležitá věc hrozně. Zatímco mám pocit, že tady je to občas tak, že ten úspěch je vnímaný téměř jakoby negativně. Jo? Jako něco, co všichni ti na tom začnou hledat, proč jsi to nezasloužil a co jsi zavolá, co jsi všechno musel udělat okolo toho. Já jsem to zažil na vlastní kůži, jo? Vrchovatě. Takže v té Americe ti to přejou. A nebo jestli ti to závidějí, tak to na sobě nedají znát. Ale spíš si myslím, že ti to přejou. Tam mě přijde, že je hodně, nebo nevím, jestli i v Austrálii, to jsem asi nezažil, ale v Americe to bylo i často o tom, že spousta těch lidí v určitých těch vrstvách tak prostě koukali to, co tam mají vedle ty sousedi, což je asi taky jako lidská povaha nějaká. Že? Je logicky, to je normální. No, a to je konec konců tady, že jo, prostě. Tady. Jasně, a to jako já tady nechci znít jako někdo, kdo říká o Americe, že to je nejlepší místo na světě. Já si myslím, že mají obrovský problémy, spoustu a úplně mi to jako přestalo bavit jako za poslední roky, ale tyhle ty věci jsou v té normální, běžné každodenní společnosti si myslím docela dobrý a i ty lidi mají prostě nějaký vztah k sobě a takový ty pověsti, že nikdo nikomu nepomůže, myslím, že to tak úplně není. Náš strejda, vlastně tátovo brácha, táta měl stavební firmu a jeho brácha mu tam dělal stavby vedoucího. Ten byl ten, kdo řešil ty dělníky vlastně. A takovýhle. A měl vždycky takovou hlášku, která mi jako uvízla v hlavě, že na chudý lidi se musí s bičem. Takhle to je. A on to nemyslel jako blbě chudý lidi, jakože prostě jsou chudí, ale on prostě myslel na ty, kteří toho tolik neumí možná, nebo nejsou, nevím, a jako, takhle to je, jako jo, prostě takhle ten svět chodí, jo, a vždycky to takhle bylo. A jestli teďka přichází éra, že tady pár vykuků řekne, že to všechno, co jsme prožili, bylo blbě, jo, a že teď to půjde teda jinak, že to půjde takzvaně jako po dobrým, tak jako nechci vidět ty konce.
Jsi připravený znovu odejít, když něco jako režim změní? To je velká výzva, jako, to, jako toho se nedožiju třeba, si myslím, jako, ale jako ne, nerad, jako nerad, protože na mě se tady žije dobře a je, jako splnilo se mi strašná spousta věcí, nechce se mi jako někam znova měnit svůj život kvůli tomu, že prostě někde jsou uvesla nějaký kokoti, jako jo. To se mi nezdá jako být nutný, jo. A myslím si, že to nechce tak moc, ani jenom to chce prostě opravdu žít, zahodit ty růžový brýle, podívat se na ten svět, jaký je doopravdy, protože to je prostě, občas to bývá nehostinný a krutý místo. To ještě furt my tady v Čechách vůbec nevíme, o čem je řeč, jako. Samozřejmě jsou výjimky, jako tragédie, tamhle nějaký hurikán, nebo co to bylo, že jo, prostě tornádo, ten průser strašný a tak dále, ale jako je zapotřebí ten, nevěřit těm lidem, kteří ti budou prostě říkat, že ten život bude procházka růžovou zahradou. Ta zem má, někdo to někde řek, ta zem má fungovat jako prostě záchranná síť. Jo, ten aparát má fungovat jako záchranná síť. Ale jak se z toho stane houpací síť, tak je to v prdeli. To je dobrý přirovnání. Jo, protože se tam všichni natáhnou a pohupovačka, viď, jako to je blbý. No. Všichni, furt ten život, věřte starýmu blbci, jako furt ten život je o těch, ten strach a ty peníze a takový, to, takový ten well-being, že jo, takové ta troška toho blahobytu, každý v různém rozsahu, je prostě obrovský motivační faktor a takový lidi ta společnost strašně potřebuje. A ne lidi, kteří budou říkat, my si radši odpustíme všechno a budeme se tvářit, že flower power a tady se budeme držet okolo ramen a všechno to bude. Že? Tak prostě takhle ten život, aspoň já jsem to takhle nepoznal, jestli někdo ví, jako, jak se to dělá, já mu to přeju. Severní Koreje možná. Třeba. Jako přijde za ty poslední dva roky během té pandemie, že spousta lidí jako... Nevím, jakože se jako vybarvila svým způsobem, jo? Že prostě jsem si vždycky myslel, že spousta lidí, který jsem považoval za, nevím, třeba inteligentní nebo nějakým způsobem jako rozumí aspoň, tak najednou dělá úplně iracionální věci a úplně slepě důvěřuje vlastně vládě, kterou většinu času v podstatě kritizuje. A přitom všichni víme, že prostě ty, kteří jsou tam nahoře, tak jako všichni to vidíme, že neumí ani opravit silnice, že jo? Ani díry v silnici neumí za to a potom jim budeme důvěřovat ve spoustě jiných věcí. No, asi máš částečně pravdu, ale tak si tak říkám, jak by celý ten covid dopadl, kdyby tam seděl někdo jiný. No to je taky, že? Ne, že bych chtěl říkat, že se to zvládlo na jedničku, ale když říkám si, kdyby tam seděli nějaký výkukové jako jiný, nebo specialisti jako na to, jak to všechno má správně být, tak by to mohlo být ještě o kus horší. Ve finále je to tak, že ty politici vlastně za to vůbec nemůžou. To celý vymakali ty doktoři, sestřičky, ty lidi, kteří prostě tam to odřeli jako brutálně, tak tém jako patří, že jo, samozřejmě jako tomu zdravotnictví jako takovýmu, že jo, tam, ale vždycky to má být o těch lidech. Ty lidi mezi sebou by se vždycky krásně dohodli. Jako. Jo, já myslím, že té politiky je v těch našich životech neuměrně mnoho. Strašně moc, jo. A je to škoda. To je asi největší problém. Politika je tam od toho, aby neřídila občanů život. Politika je tam od toho, aby vytvořila kvalitní zázemí pro to, aby ten občan mohl ten svůj život řídit sám. To si myslím, že takhle to má být, což se vracím k tomu novoročnímu projevu, že jo, tomuhle a tamhle tomu. Jasně. Jo, jako prostě vytvořit podmínky pro ty, který a ty lidi tak jako ze zdravě jako kopat do zadku a měli snahu ze sebe dostat to nejlepší. Jo? No a samozřejmě tím, to je to jako, že jo, prostě nějaký bohatství, aby bylo prostě, že jo, nebrát bohatství jako něco špatného, brát to jako to, že čím bude ta zem bohatší, tak tím budou prostě ty lidi spokojenější a tím líp se budou moct starat o ty své babičky a dědečky a o ty lidi, kteří prostě v životě neměli takovou kliku. Jo, ale říct někomu, jako div, tady se mávalo praporama, že jo, jako manifestace, chceme znárodnění a divné takovéhle věci, no se podívejte, co je v Berlíně, jste mladí kluci, vy k tomu máte nejblíž, jo, to je vaše generace.
No já to k tomu nemám. Co se tam odehrává? No jako věkově určitě, že? Věkově no, jako možná, jo, ale mentálně jsme úplně někde. Co se tam odehrává je prostě k posrání, jako, jo, vysloveně. Jo, nebo když se podíváš, co se děje v těch ekologických parametrech, že jo, tak prostě tak jako tady před německá, vím, německýma volbama tam přijde 3000, 4000 nějakých zelených jako lidí a, a přijde tam ta kráva Greta, že jo, a tam má antré, jak kdyby tam nastupoval tyhle jako Michael Jackson. Jako, rozumíš, jo, ty říkáš, ty vole, co to je? Kdyby aspoň zaspíval. A jak jsou v té korektnosti všichni posraný, tak si všichni tváří, jak je to super, že jo, všecko. A já říkám fašisty. Fašisti. Jako fašismus je ještě jiná věc, jako jo, a jako říkám, ty lidi jsou ještě mladí a blbí, v drtivý většině případů, jako nevědí, jo, nemají odžito, nechápou to, ale ta ideologie je brutální, jako, jo, a jestli to teda jako chtějí někdo opravdu ten Green Deal dotáhnout do konce, to pambu nám pomoslo. Já mám pocit, ale jako, že se, nebo v posledním měsíci minimálně, no v posledních měsících se zedmula taková, jako, taková ta, jakmile je nějaká akce, tak je proti akce, že no, proti tlak. Jakmile někde působíš, tak mám pocit, že se to tak trochu jako vrací třeba zpátky, kde by nám to bylo, já nevím, trochu sympatičtější, nebo pořád to samozřejmě není tak, ale teďka navážu na tu myšlenku o té politice, když jsi říkal, si vám, kolik je tady pořadů jenom, nebo podcastů o politice. To přece je nenormální věc. Ty sám si říkal, že posloucháš tenhle, anebo ten Čestmíra, že jo? No. A teď to jsou vlastně dva politické podcasty. Vlastně nic jiného neděláš. A ten Čestmír není vlastně nebo úplně není, politické. Nebo není, ale takový jako polo lifestyle. No, takový ale lifestyle. Jako takový je tam trochu, no, tak jo, dobrý. Já nechápu, jak je možný, že tady do dneška prostě na veřejnoprávní televizi 2 hodiny v neděli u oběda jede prostě politická debata. A to nikomu ne, že bych to nikomu nepřál, ale jako do prdele. Jako já si myslím to, že politik má být jako rozhodčí o fotbale. Jako. Prostě. Mm-hmm. Když se něco děje, tak tam má být, jenom oni jen až vědět. Mm. To je ten ideální stav. No. Ale my to probíráme prostě každý den. No, ale mám pocit, že bohužel to je ten stav dnešní, ta nálada té společnosti, jak jsme se bavili, že jak to srovnávám s tím 90. Tak jako tehdy se o tom lidi bavili značením a dneska se s někým potkáš, že během 3 minut jste z toho otrávený, jako ze všeho. Jo. A asi budeme muset se prostě na to nějak poznat všichni. To by pod rukama prošlo možná 100 lidí, kteří prostě pro tebe pracovali nebo s tebou, nebo prostě tak různě si určitě poznal prostě možná 1000 lidí, že jo. Jakým způsobem, jakým klíčem si volil lidi, kteří jako aby s tebou byli v týmu, aby s tebou pracovali? Hele, já měl to štěstí, že mi nikdy nevadilo, když jsem najmul lidi, kteří byli lepší než já. Jako, jo, to bylo vždycky jako moje jako krédu, já jsem říkal, čím líp toho ten člověk bude umět, tím lepší. Jako. Jo. A vždycky jsme to řešili, dokud se to ještě dalo řešit, že jo, ne dneska, ale i dneska furt ještě máme nějakou záklopku. Vždycky pro mě bylo strašně důležitý jakoby ten přístup k té práci, nebo ten attitude, jak se říká, že jo, prostě, protože to je věc, kterou nenaučíš jako nikoho. Jo, ty technické věci, organizační, tohleto, to se dá všechno korigovat. Ty lidi jako můžou růst, ale musí oni mít tu chuť s tím jako něco udělat. Jako. Takže to je ta základní věc, kterou my vždycky hledáme. Samozřejmě vždycky jsem se snažil vyhejbat se lidem s nějakýma, jako, který měli, jak se říká, kulantně problémy s životosprávou, ať už to byl za mýho mládí, to byl alkohol, že jo, ty drogy jsou prostě všude, takže i tohle se snažíme jako eliminovat do maxima a lidi, kteří byli slušní, kteří prostě tebou jednali s nějakým respektem, tak ten respekt si jim mohl ukázat jako ty zpátky a já si moc dobře uvědomuju, že každý má nějaký život a chce nějak žít, ale prostě ta profesionalita nebo ten přístup k té práci vždycky pro mě byla jako klíčová věc. A jsi schopný to rozpoznat třeba na nějakém pohovoru nebo nějakém prvním setkání? Myslím, že tak úplně troufnu si říct, že prostě během půl hodiny asi vím, jako na čem jsem. Jako. Myslím, že strašně důležitý byla to interview nebo ten pohovor pracovní jako pořádně. Věnovat tomu ten čas. Ideálně to byla třeba 2stupňový, jako když má někdo ještě další, s kým děláš v té firmě, tak si myslím, že ten blbě udělaný pohovor se ti vždycky vymstí. Stojí tě
ve konečném výsledku daleko víc peněz kolikrát. Takže ale troufnu si to říct a jestli ten kuchař je jako, jestli to má trochu v ruce nebo nemá, to vidíš jako na první pohled. Tak někdo ve jmenu už do ruky, tak víš, na čem seš. Tak tam možná, ale jsi zmiňovali jako ty jiný návyky, že prostě nějaký ty pracovní, jako že víš, že chce, že prostě víš, že v něm vidíš, že chce třeba. Myslíš, že to je to, co jako znamená. Třeba slušní lidi, aby pro tebe dělali, no. Nechceš dělat s debilama, že jo, tak jako prostě na to v té práci trávíš moc času. V neposlední řadě potřebuješ, když máš tu partu větší těch lidí, tak aby tam ty lidi zapadli jaký sociálně nějak, jo, aby tam jako prostě to, že jsou příjemný, tobě neznamená, že jako nepolezou na nervy všem ostatním třeba taky, no, tak se snažíme to tam vždycky nějak zapasovat. Nabil jsi takhle nějak hubu? Jo, moc krát. Jo. To jo. Mama se člověk učí. No, mi právě přijde, že se o tom hlavně vůbec nemluví. Ne, jako důvod, proč jsem se na to ptal, je to, že vlastně jsme se teď chvilku bavili o politice a volby jsou de facto prostě pracovní pohovor, hledáme člověka nebo pár lidí, kteří za nás budou jako reprezentovat nebo dělat nějakou práci, kterou nechceme jako my třeba dělat a chceme jako najmout si člověka, který to dělá. Že? Ale většina lidí, jde podle mě 90 něco procent lidí v životě nikoho nenajímalo, aby muselo dělat pro ně nějakou práci. Řeší to emocema. Řeší to osobníma sympatiema, si myslím. A můžeš se od toho odprostit, když vybíráš lidi? Snažím se jako nepodléhat tomu, že je mi někdo až úplně moc sympatický. Nikdy se svýma lidma nejsem nějaký velký kámoš, až na výjimky, jako kde ten vztah je nějaký přátelštější, třeba naši šéfkuchaři, kteří jsou vlastně naši partneři v obchodní vesměs, všichni už, tak tam ten vztah je samozřejmě volnější, ale vykáme si do dneška, oni mi vykají do dnes. Tak to. Ty jsi tím proslul, že jsi šéf, že kamkoliv jsi přišel, tak si tykal, že tak to je takový. Já jsem právě myslel, že to máš i kvůli tomu, že jsi žil v té Austrálii, kdy vlastně v té angličtině to vykání není, že jo? Ne, ale jako tak pro mě je to pohodlnější a jsem tak zvyklý, no. Tak. OK, ještě to jsem neviděl. Bývají takový, ty jsi mluvil v tom rozhovoru v té šéfareně o celebrity šéfech nebo kuchařích, bývají takový všichni, protože z televize se to tak zdá asi, nebo z médií, promiň. Jaký jestli bývají všichni? Takový tvrdý. Tak je to tvrdá branže, jako, jo, takže určitě, jo. Hodně se to změnilo za poslední roky. Já myslím, že takový ty typy jako ten Gordon nebo jako je ten Marco Pierre White, že jo, který jsou ty proslulí jako tvrdáci vyslovený, tak to už dneska se až tak moc jako asi nenosí, ale pořád si myslím, že to prostě ani jinak nejde. Jo. Gastronomie se nedá dělat v atmosféře vzájemné lásky a porozumění. Ono to připomíná nejvíc tak jako armádu, že jo? Ono se dělá na rozkazy, o tak se nediskutuje. Po té práci se můžeme bavit o tom, jestli něco bylo tak nebo onak, ale je hrozně důležitý, aby si dokázal jako zapomenout a smazat to a druhý den je prostě znova. A myslím si, že takový ty vokální kuchyně na tom světě, že jich bylo, kde jich bylo hodně a je, ale takový ty vyslovený tvrdáci, to už patří do jiné doby. To je třeba, já nevím, 30 let zpátky. Kde to bylo jako opravdu ta tvrdá, jako ten drill, jako to bylo jiný, no. Protože já jsem tady na začátku vzpomínal to, že si v Písku nebo v Táboře, teď jsem zase zapomněl, házel kamením v Písku. Byl nějaký rozdíl mezi Zdendou v televizi a vlastně v realitě? Já nevím, nechci říct v kuchyni, ale... Byl jsem měkčí, no. Tý televizi. Jo. To jako když jsem byl tamhle Falkronu svýho času, že jo, to bylo nějakým 98. To jsem byl, jako to nebyla jednoduchá práce se mnou, jako to jsem byl to hodně tvrdý. Ale já jsem to měl kvůli tomu, že to byla jako nejlepší práce, kterou jsem za svůj život měl jako zaměstnanecký poměr. Mm-hmm. Hrozně mi jako o to šlo, strašně jsem chtěl, aby to bylo jako super. A tak... Z toho bohužel občas vyplynuly jako nějaký jako excesy, ale primárně musím říct, že nikdy nebylo mým cílem prostě někomu dělat ze života peklo. Já jenom prostě jsem byl hrozně motivovaný nějakým tím úspěchem a cítil jsem nějakou tu zodpovědnost za to, že to prostě bude super a chtěl jsem prostě, aby to byla nejlepší kuchyň v Praze, že jo? Tak jako k tomu se po dobrým nedostaneš. Jako.
Ono to jako hrozně dává smysl, protože vlastně, když si to uvědomí člověk, tak vlastně restaurační nebo biznis s jídlem je jeden z nejvíc konkurenčních prostředí, co existuje, že? Jeden z nejvíc konkurenčních trhů. A ten, kdo tam má šanci uspět, tak je právě ten, který má největší motivaci do toho šlápnout. Prostě, no. Který musíš tomu obětovat jako maximum, že jo? To, co ty vidíš v televizi, kde po sobě ty kuchaři zvou a házejí něco a já nevím, co všechno se děje, no tak vlastně jenom kvůli tomu, aby vepředu mohli ty lidi sedět a v pohodě. A v záru si můžeme říct cokoliv, ale vepředu to nikdo nesmí vědět. No. Ten, ty jsi zmiňoval, že jsi byl jako moc měkký v televizi. Já myslím, že jsi jako právě si to jméno udělal tím, že jsi tam prostě byl ten, kdo byl ten tvrdý a kdo možná poprvé jako ukázal v té televizi, jak to ve skutečnosti možná funguje. No tak říkám, měl jsem i lepší období, kdy jsem byl ještě o trošičku jako tvrdší. A přicházel z té televize jako Zdeňku Přidej nebo Uber? Nikdy. Ne? Nikdy. Ne, ale vím, že třeba Gordon Ramsay, že jo, proslulej cvok, tak ten má v Londýně restauraci, že jo, a má tam ten chef's table, že je ten stůl jako udělaný v kuchyni a ty lidi tam chodí a vysloveně jako se těšejí na to, že tam bude nějaký, jako, nějaká akce. Tak říkali mi kluci, kteří tam byli na stáži, že když za nima občas přišel vrchní a říká, ale oni jsou otrávený, že to tady moc ve velký pohodě, tak nemůžete to trochu tady protavit nějak. Nepřemýšlel. To jsme udělali za peníze. Nepřemýšlel, že bys to udělal taky? Ne, tak jako já se nemám rád tohleto. Já neumím na nikoho křičet, když proto nemám důvod. Já se spíš čekal, že řekneš, že nějaký normy by ti to nedovolili, hygienický a takovýhle. To ne. Dostaneš se ještě do kuchyně? Tak já tam chodím, já jsem takový jako starý chirurg, jako vlastně já tam jdu jako projít se a podívat se, co se děje, ale že bych tam jako stál, jako vařil jsem něco, jako vysloveně vařil to, to už moc ne. Jak se ty tvý role měnily teda v průběhu času, kdy jsi došel k tomu, že jsi prostě musel přestat být ten, kdo je aktivní, a začít dělat spíš to hajrování a ty jinou práci? Mně se to vlastně, když jsme odevřeli Café Imperial, tak jsem vlastně, tam jsem zažil já ten přerod jako z toho šéf kuchaře do toho, na toho podnikatele, což je úplně jiná disciplína, že jo. On si říká, že dobrý kuchař je blbej hospodský vždycky. Tak já jsem se musel snažit ze sebe udělat jako z toho relativně normálního kuchaře nějakého jako ještě dobrýho hospodskýho. Takže to jsme si protrpěli, no. Jako. Bylo náročný, ale pro mě, já to beru tak, že to je období, který vlastně obrovským způsobem zpestřilo jako můj život. Protože jsem si zkusil jako v 50 další jakoby dvě kariéry, jednu podnikatelskou a jednu televizní, že jo? Takže to se moc lidem nestává, že by ještě v tomhle věku jako začali něco úplně z novýho, takže já jsem za to vděčný. Dodalo ti to energii? To já nevím, jestli se to takhle dá říct, ale každopádně ta možnost dělat něco pro sebe je neskutečně motivující. Nemuset nikoho poslouchat. A no, tak určitě si myslím, že mi to blilo, žil jako kousek mládí, no, kterým jsem si myslel, že už tam nemám. Tak ono konec konců, ty jsi tady ještě zmiňoval, že vlastně během covidu jste museli něco začít vymyslet zase novýho, že jste to zase museli celý překopat. To je úplně podle mě jako skvělá vlastnost, jako nebát se toho, že když teda nutně nějaká změna přijde, tak prostě najít něco jiného a prostě víš co, nehodit zástěru na stůl a nejít domů. Prostě. Jak to říkala Rocky Balboa, že jo, všichni v sobě máme ten strach a když mu podlehneš, tak tě spálí, no. Jako plamen, že jo. Mu podlehneš, to jdeš. To je jako super, jako v podstatě inspirativní pro podle mě spoustu lidí, že prostě ta doba se bude nutně měnit během jejich života a člověk se musí přizpůsobit, no. Přesně tak. Já si myslím, že prostě jde o to, já si myslím v tom životě, aby jsi se dostal do stavu, kdy máš nějaký přehled o tom, jak to v tom životě tak trošku chodí. Aby jsi si taky trošku zvykl na to, že na tebe nikde nikdo není moc zvědavý, že se tebe nikdo nesedne na prdel, jo? Samozřejmě. A pak jako si myslím, že to je takový, jako pak je to, pak si prostě udláš nějaký svůj vlastní jednoduchý
světonázor nebo máš nějaký svůj rozum a už tě zas tak nezajímá, co kecá někdo jiný. Už jsi to prožil prostě a už máš nějaký přesvědčení o tom, jak ty věci mají vypadat dobře a blbě. Když tě tak poslouchám, mluvili jsme o hajrování nových lidí, kuchařů, servírek a tak dál. Jak to vypadá to české školství v tomhle ohledu? Je to katastrofa. Jako si myslím, v podstatě si myslím, že to je, ten systém vůbec nefunguje. Nebo funguje tak jako na 20% možností a na 10% toho, co by to jako reálně mělo být. Není úplně výjimečný, že ta knížka, kterou jsme si tady ukazovali, že se ještě používá. A celý je to o tom, že já mám kolikrát pocit tady v těch Čechách, že jsme všichni jako uzavřeli takovou jako společenskou smlouvu o tom, že se budeme mít všichni stejně blbě. Jo. A hrozně mě to mrzí a ty děti, které prostě dneska jsou v těch školách, tak prostě dělají ten učební obor, dělají to s maturitou, která jim nebude vůbec k ničemu, ale jako po třech letech studia, když ti dětka nepozná, já nevím, petržel od čnitlíku, jo, nebo hovězí od vepřovýho, tak si myslím, že je něco blbě jako systémově. Myslím, že ty školy by se měly dělat úplně jinak. Mělo by se to učit jako modulově a s obrovským jako důrazem na kvalitní praxi. Třeba se bavím o gastronomii. Ale protože školský zákon určuje, já nevím, počet hodin, já jsem se o tom s lidma z gastroškoly bavil hodně, který určuje prostě počet hodin. Se učí matematika na úkor odborných předmětů. Jako. Čemu to má být? Tak ty sedíš, já neříkám, že všichni musí být vypatlaný úplně, ale když sedíš v restauraci, tak je to přece jedno, jestli to vařil borec, jestli má maturitu, nebo jestli je nevyučený, když to chutná líp, tak je to foukne. Jo? Takže já si myslím, že je strašně důležitý ty teoretický základy zvládnout a pak prostě praxe, kvalitní praxe znova, půl dokola. Jo? A tak ono z matematiky se ti něco třeba i do toho podnikání hodí, jo? Ale je to velmi malý. Jsou to velmi malý část toho, co se učíš. Ale říkám, to, jako já jsem říkal, když ty děti, které dělali, teďka si představ, že z těch škol vylezli před prázdninama kuchaři, který prostě mají za svůj rok, jako, nebo za svou školu, měli ze tří let, jako neměli žádnou praxi třeba rok a půl. Já jsem říkal, já bych všechny ty děti, já vím, že to nejde. Jako. Všechny ty děcka, které by měly dělat závěrečnou zkoušku, tak bych jim tu školu o rok prodloužil. Měli by jenom praxi. Žádnou teorii, to bych nechal plavat. A jenom by chodili dělat. Ale je to dělnická profese v zásadě. Jo? To se učíš opakováním. Jo? Ten trénink těch lidí prostě potřebuje být kvalitní, ale zase jako ve spoustě jiných odvětví, o kterých tady byla řeč, tak se strašně moc peněz vyhází na ty procesy jenom proto, aby prostě se splnila ta litera toho, jak to má jakoby správně vypadat. A myslím si, že to ty děti úplně okrade o tu radost jako z toho povolání, nebo protože každý děláme něco, jak potřebuješ nějaký ten spouštěč, kdy to začneš mít rád, jo. Jo? A já si myslím, že v naší branži je to, když ty děti si prostě na tu práci normálně šáhnou, někdo jim věnuje ten čas, naučí je to, jo, a oni se cítí tam, že jsou tam jakoby platní, že jsou tam jako k něčemu, ne? Brali jste vy ve svých podnicích lidi na praxe? Máme, no, to víš, jo. A je to právě to kvůli tomu, že ty jsi mluvil o té svojí první praxi, vlastně, že tě tam naučil asi de facto vařit? Já si myslím, že my jsme dobrý místo na praxi jako pro děti, protože ty restaurace jsou v hotelech. Hotel je vždycky v kuchařině jako nejlepší místo, kde se to naučíš. Protože tam si dělá všechno od snídaní až po cukrárnu, že je to slušný hotel, takže ta praxe má fakt nějakou kvalitu, že jo? Tak jako myslím, že ty děti by měly chodit do škol kde, nebo do míst praktikovat, kde to má aspoň nějaký parametr. Jakože to má jako zajetej chod, řád nějaký. Přesně tak. Jo. Přesně tak. Okay. A je to hrozně jako takový jako multitaskový, že jo? Není to, že tam řeknou tady z kyblíku, tam dáš tatarku a tady to potopíš do friťáku a shledanou. Jo, takže jako samozřejmě, ale čím lepší máš učení, tím lepší seš kuchař.
Že to je profesionální. Přesně tak. Profesionální prostředí, že jo? Normální chování. Já si vybavuji teď takový příběh, nebo příběh, taková hláška. Já teď nevím, jestli to byl Warren Buffett, že slavný americký miliardář, investor, který přišel za nějakým svým mentorem, tuším, nebo to bylo obráceně, já už nevím, a s tím, že by jako u nich chtěl být na tom, že jo, internshipu v podstatě, jo. Jo, že se od nich chce naučit. Jo. A on mu řekl, že prostě bude i pracovat zadarmo. A ten člověk mu na to řekl, no to jsi pro mě moc drahý, ty bys mi měl platit, že za to, co já tě tady naučím. Takže takhle se to chová jako v cizině, že jo, běžně. Běžně tyhle ty špičkový restaurace, když tam chceš na internship, tak prostě si to zaplatíš. Jako. Což je správný, že jo. Protože ti to určitě jako dá mnohem víc, než 4 roky sedět někde v lavici. Že? A ty lidi to taky stálo mraky peněz, než se dostali tam, kde jsou. Že? Asi, no. Ne, protože my třeba teď řešíme nějaký nový lidi, kteří s námi budou pracovat a jsou mezi nimi i lidi, kteří mají titul, jsou prostě inženýři nebo právníčka, ale ve finále chtějí pracovat ve skladu nebo chtějí prostě pracovat na něco, co není vůbec ten obor, se kterým 6 let strávili. A teď si to představ. To je strašný. Nás to všechny stálo peněz, než tu školu dostudovali. No jasný, tak je to možný, co je to za systém, který těm lidem umožní projít tou školou. Přece když to bude normální zařízení, tak tam první ročníku musí poznat, že ten člověk tam nemá co dělat a nemá žádnou motivaci tam dělat. Ne. To je neuvěřitelný. No, já to taky a to školství je prostě černá díra na peníze. Že? To prostě může každý studovat cokoliv dneska. To je jako to si jo, ty měkký obory takzvaný a všechno, to je úplně z prdele. Ale platy učitelů jsou nízký a to ty všechno vyřeší. Asi nemyslím, že jsou tak zase strašně nízký. Tak to se vždycky tak myslím, jako opakuje, já si myslím, že kdyby se tam, a teď si vypůjčím větu, kterou říkal mladý Klaus, když byl ještě v politice, on říkal, kdyby se tam dobře hospodařilo v tom systému, tak by vůbec nebyly platy učitelů, by vůbec nemuseli být téma. Ale vždycky v životě funguje, že musí být ty správný prachy pro ty správný lidi. To nemůže být tak, že prostě všichni se mají dobře. Ty který to umějí, nebo ty, který na to kašlou, to takhle nemá být. Že? Vždycky mají ty nejlepší lidi, prostě mějí ty nejlepší prachy a máme se znova zpátky o nějaký motivaci a o tom, jak rozdělit lidi, který mají nějaký potenciál nebo nemají žádný. Že? Já si teď známe člověka, já ho nebudu jako jmenovat, ale který pracoval pro nějakou vysokou školu v Praze a měl nějak na starosti něco. Oni jak to mají nalajnovaný přesně těma procentama a těma věcma, tak vždycky jednou za rok přišel a říká, hele, nebo třeba nějaký kávovary nebo něco takového. My prostě máme daný, že 5% našeho budžetu musíme utratit za pomůcky do toho a oni to musí utratit. Jako, oni to jinak budou vracet celý, že jo? Ano, takže oni mají nový kávovary a učitelé si stěžují na to, že mají málo peněz. Jo, a tohle, když bych to řekl, tohle si myslím, že je ta největší zkušenost toho covidu v České republice jako pro mě. Jo, že my jsme tady léta vykrmovali toho bumbrlíčka, že jo? Spali jsme do něj prachy horem dolem, až už se nemůže ani pohnout, že jo? Najednou řách a my jsme od něj chtěli, aby běžel 100 za 10. Jo? A vůbec se nemůžeme divit tomu, že to dopadlo, jak to dopadlo. Jo? Ještě možná to se mohlo být daleko horší, ale jestli z toho něco plyne, tak si myslím, že jednoznačně je vidět, že takhle se to prostě dělat nedá. Pokud chceme mít nějakou prosperitu a naplnit nějaký potenciál, který ta země celá nepochybně má, jo, tak prostě já si myslím, že se ani neobejdeme bez další vlny nějaký privatizace a všeho ostatního, jo, protože že jo, řecký model se na nás směje, jako už ne z takový dálky, jako to bylo, že jo. Tak jako, myslím si, že se musíme, ty lidi jsou zkažený, rozmazlený a zvyklý žít jako v modelu, že všechno je možný, že se vždycky někdo postará a myslím si, že to je neproveditelný. Ty jsi zmínil Billa Marriotta, že to, co se měří, co se stane. Já mám občas pocit, že měříme hrozně blbý věci. Typově třeba teď přijdeš já na Seznam a vidíš tam statistiky o covidu. To vůbec nedává smysl jako rok a půl potom. Přesně tak. Jako já se z těch statistik, když jako něco si chci z toho vybrat, tak se podívám, kolik lidí je v nemocnici, protože to je asi to klíčové z toho celého. Že? A jako říkám, pojďme si nenamlouvat, že dokážeme všechny před tím covidem zachránit.
jsou země, kde jsou zvyklí být tvrdší, Angličani, Singapur, Amerika, jo, já nevím kde, všude možně, ty už se prostě smířili s tím, že prostě to neexistuje, že by prostě zachránili všechno, že ta ekonomika a ty miliony těch lidí, který přežijou, tak prostě taky potřebují žít, tak se to prostě řeší podle toho, jo. A my tady my jsme zvyklí ze všeho dělat z komára velblouda, no, jako úplně zbytečně, si myslím, jako, jo. Jako zdravotnictví je v nějaký kondici, ty doktoři, říkám znova, klobouk dolů, já jsem jich během toho covidu pár viděl, jako, jo, není to vůbec jednoduchá věc, jako, to teda chrám pánbu. Paradoxně to měli jako o trošičku lepší, protože aspoň mohli něco dělat, že jo, my se nemohli dělat dohromady vůbec nic, jako, že jo, tak jako v tom to měli, ale říkám, klobouk dolů, je to práce, kterou já bych nemohl dělat a patří jim prostě obrovský dík, protože jestli to někdo prostě za to může, tak si myslím, že jsou to přesně oni. Jo? A asi takhle bych to já viděl, jo? Protože přežili jsme to, ale jen doufám, že jsme schopní se z toho poučit. Jako? Protože ta lekce byla velká, podle mě docela. Co konkrétně by si vzal jako třeba do své budoucnosti? Jak vůbec vidíš budoucnost svojí? Svojí? To bude jenom horší. Myslíš, že? Teď otevíráte k nám, jako pořád jste otevřeli, jste rozjede, ne? Já jsem chtěl říct, aby jsme nekončili tak depresivně a ty to tam zase poslal. To je tradiční zaklínadlo, nekončit negativně. Hele, já z budoucnosti žádný jako svojí obchodní nebo lidský žádný velký obavy nemám. Mám všechno tak, jak si přeju a hospody budou fungovat. Teď snad se nám povede odevřít pastry shop, že jo, nějaký máme v plánu teďka. Tak snad to proběhne a bude to všechno dobrý. Já bych nevěšel hlavu, ale co bylo, bylo. A je důležitý prostě smazat to, co bylo včera, protože to se stejně nemůže odestát a koukat se dopředu, protože přemýšlím nad tím, co kdo udělal blbě, to už nemá žádný smysl. Jsme tady vzpomínali na to tvoje začátky televizního působení v Písku s kamením. Mrazík. Jak ty na to vzpomínáš? To bylo pro ale mě to jako... spolem nespomínám, člověče, ne. Já si myslím, že to pro tvůj, jako, to musel být zásadní jako taky zvrat v tvém no životě. No byl, samozřejmě, ale já ti to řeknu tak, jo. To se odehrávalo tak strašně rychle. To se odehrávalo celý tak strašně rychle, že jsem si uvědomil jako význam slova být jako ve vleku událostí. Yeah. Jo, to se všecko odehrálo tak příšerně, nečekaně a tak strašně vlastně rychle, že si to jako úplně nevybavuju ty věci jako jak některý. Jak to vůbec vzniklo? Za tebou někdo přišel s nabídkou? Jo. Okay. No. A ty jsi byl asi trochu v té komunitě určitě známý, že jo? No to asi jo, ale jinak veřejnost nevěděla, kdo. Teďka jsem byl u mamky na návštěvě a tam má všechny časopisy, kde jsou o mě kdy napsali, tam má takovýhle štos, říká, nechci si to vzít, a říkám, prostě něco bych s ním dělal. Jako, ale jako, samozřejmě tohle byla jako zásadní zlomová jako věc. A ještě vysíláš nějaký seriály? Dneska vysíláme poslední díl seriálu První večeře, kde to je takový to rande na slepo. A jako ten ano šéf je v té televizi pořád, čověče. Čiže až to cvakneš, kam to cvakneš, tak furt to hraje, nějaký vaření tam taky furt hraje. Ale na to, že jsem s tím začal před 13 rokama, tak jsem celkem na sebe pyšnej, protože jsem se udržel docela dlouho. Myslím, že jsou různý jako ty Rising Stars, který za tři roky nikdo neví. Jsi dobrý. My jsme na tom tak jako svým způsobem vyrostli, nebo já minimálně jako viděl snad možná všechny. Jako. Asi taky, no. 95? Tam si troufnu říct, že jo, dokonce potom jsem se po letech, už je pár let zpátky, tak jsem se jako k tomu vrátil, jsem zjistil, že na stránkách Primi, to je vlastně na online všechno k zhlídnutí znova, takže jsem to zase celý sjel a bylo to super. Jako. A tam ty principy, které ty tam jako de facto těm tragickým často hospodám, že jo, nebo restauracím vlastně vysvětluješ furt dokola,
tak to byl podle mě jako úplně standardní vzorec přes všechny ty díly, prostě které věci oni dělali blbě nebo které mohli zlepšit. Málo kdy tam bylo něco výjimečně, že to vystupovalo z řady. Že? A to se mi právě hrozně na tom líbilo, že naopak to nebylo někdy jenom nadávání, ale když jako přišla dobrá restaurace, my jsme si volali nějak ráno tehdy, že o tom, že by si přišel a zrovna brácha mi předtím psal SMSku nebo posílal fotku toho, co měl včera u Štěpána, víš. A to je takový, ikonický místo. No, to ti utkví v paměti a já si vždycky vzpomenu spíš na to pozitivní z toho pořadu. Já si nepamatuju, na koho si všude tam nadával. Já si vzpomenu na ty hezký restaurace právě, no. To je pravda, na ty dobrý podniky. No, na kluka s kamením. Počkej, a ještě díl s tím hrníčkem. A hrníček samozřejmě. Hrníček. To byl nějaký ten náramek. Ne? Nebo něco. Highlight. Ty byl. Ale říkáš, nespomínáš teda na to? Ne, já nejsem takový moc typ, že bych jako se zabýval tou minulostí nějak úplně. To není moje vlastnost. Tak. A koukal jsi na ty pořady potom zpětně třeba? Nebo takhle, když to běží v televizi, pustíš si to? Chvilku, ale ne, že bych to jako sledoval cíleně, to vůbec ne. Vůbec. Tak nějaký krásný vzpomínky, ne? Aspoň. Ale jo, tak jako bylo to fajn. Já jsem teďka koukal, že jo, teď se reprízuje nějaký vaření, že jo, tak jsem si říkal, docela jsme to dělali vlastně strašně hezky, jako, že jo, protože my jsme to dělali bez, já jsem s tím neměl vůbec žádných zkušeností, vůbec jsem netušil, jak se to dělá. A vlastně jedinej, že jo, tak ty lidi, podle kterých jsme to dělali, tak kdo byl v televizi, že jo, tak tam byl ten Jamie, to je trošku cirkus, tak to jsem nechtěl, že jo, takhle, a pak ten Gordon, teda ten, když vaří, to je radost, že jo. Ale naučíš se, jako víš, najednou tam ty vidíš ty věci, které si dřív vůbec nevnímal, to umění toho střihu a takový věci už vidíš, jakoby takový tyhle ty věci na tom. No. Dalo ti to i něco, to, že jsi tam chodil po těch restauracích, dalo ti to i něco tobě, jako v podnikání třeba, no? Člověče, dalo mi to, že samozřejmě depresi. Jsem se stal jako známej, že jo, což samozřejmě rozvoj našeho podnikání docela určitě přispělo dobře, jako jasný. Ale jako tak ty osudy byly různý, no, někdy ty lidi byly fajn, někdy byly méně fajn. Vždycky to bylo tak, že jako jsem si říkal, sakra, to je další osud, jako zmařený, že jo, jak si říkal před chvilkou to. Gastro je obrovský jako nabitý, vlastně konkurenční, že jo, je to prostě strašně těžký v tom uspět. No, protože to je takový problém, že to základní je jako, obor, že jo. No, je to strašně složitý v tom, že jako dnešní vítězství nic neznamená, že jo, protože zítra začínáš zase s nulou a furt a furt a furt a v tom gastronomii je hrozně důležitý. Spousta lidí si myslí, že je důležitý umět vařit, ale tam jsou důležitý věci, jako je odolnost a psychická odolnost a vytrvalost a tyhle věci, organizační nějaký schopnosti, to je daleko, daleko důležitější, že to dělá dobrýho šéfa. Ty jsi ještě taky zmiňoval tu současnou dobu a řekněme ten nedostatek lidí a nějakou možná orientaci směrem na východ pro nějaký profese. Já nevím, jestli to zrovna je úplně případ vašeho oboru. Je? Naprosto, je? Naprosto hmatatelně. Jako. Takže jste měli, prostě, nebo máte nějaký třeba Ukrajince? Nebejt lidí z Ukrajiny, tak česká gastronomie končí. Jo, to za mýho mládí, že jo, když jsem začínal, tak to měli důchodci nebo starý ženský měli nádobí. Dneska českýho člověka, který by si stoupnul k nádobí, si myslím, že nemůžeš ani potom ani přemýšlet. Já jsem chtěl říct nejenom gastro, ale i stavebnictví a další obor. No, takže jo, v Americe mají ty Ekvádorce a Mexikánie a vlastně tohle, že jo, no, tak my musíme se postarat někde tady a já znova říkám, já slyšel jsem názor, že se tady chrání prostě pracovní místa pro český lidi, ale chrání se pro ně tady pracovní místa, který ty lidi nechtějí dělat. Ty máš asi teda z tohohle pohledu spoustu zkušeností s těma lidma, já jako za posledních několik let taky. Bavil ses třeba s nima někdy, proč jsou tady, nebo proč to dělají, neřešíš tyhle věci? Ne. Nebo kolik oni si tam vydělají a podobně? Ne, ani moc ne. Ona, jako ta motivace je de facto stejná, jako proč kdysi lidi jezdili, že jo, přesně do Austrálie, do Ameriky. A to je ta nejsprávnější motivace, lepší život. To je prostě super, že jo, postarat se o rodinu, že jo, rodinný zázemí, nebo že jo, tyhle věci. Já myslím, že tohle to jsou prostě, to je ta správná motivace. A já říkám, jako spousta lidí se na ně kouká skrz prsty. Myslím, že není daleko doba, kdy prostě budeš se v restauraci, vůbec nebo je zvláštní, že tě obsluhuje někdo prostě s ukrajinským přízvukem. S nějakým jiným.
Na to zvyknou ty lidi. Jako si zvykli všude na světě. Jo. A já s tím nemám problém. Pro mě je rozhodující, jak ty lidi dělají, jaký mají pracovní výkon a jako moc jako osobní vztahy jako nepěstujem a je to vysloveně na profesionální jako bázi. Ale... A jaký mají návyky? Hele, málo kom z nich může říct, že by jako neměli chuť pracovat. Mm-hmm. Jo, neflákají se. O něco jim jde, je to na nich vidět. Je na nich vidět, že jsou zvyklí se postarat sami o sebe a nečekat na to, že se někdo postará. Což je si myslím evidentní. A myslím, že do budoucna pro nás my to ty lidi budeme muset tu práci naučit, protože prostě jiní lidi nebudou. Takže hele, tradičně, že jo, se začíná od salátu, že jo, a pak jako když seš k něčemu, tak my jsme měli pár kluků třeba, který byli skvělí na těch, dělali jako ty runnery, což je taková jedna pozice, kde která jako je taková jako v té hierarchii vlastně jakoby nejníž skoro. A pak jsme pak byli tak dobrý, že jsme je chtěli třeba strčit na plac a tam jsme většinou narazili na tu jazykovou bariéru trošku, jako, nebo na to, že oni prostě v tomhle byli úplně komfortní. No. Mm-hmm. Ale on se to změní do budoucna určitě. Já jsem se s nimi jako snažil o tomhle trochu bavit. Mm-hmm. Za ty dva roky už, nebo za ty dva, tři roky jsem se naučil trochu jako ukrajinsky, nebo jako minimálně ty slova jsou velmi podobné, takže se člověk domluví. A oni jako se snažili vysvětlit, že tam vlastně neexistuje střední třída, že tam jsou buď ty oligarchové, nebo ty ultra bohatý, anebo ty prostě ten zbytek jsou prostě chudí lidi. Že? A ty chudý, ten normál, tak ten prostě, když tam pracuje v nějaký práci, tak si vydělá, nevím, 5 až 7 tisíc měsíčně. Tady dostanou třeba 5x tolik, úplně v pohodě. A oni si toho podle mě jako neskutečně váží. A ví, že si tady prostě za měsíc vydělají to, co na Ukrajině za půl roku, tak se budou kurva snažit, aby tady si to udrželi, že jo. Tak měli jsme mají stejný pocit, jako když já jsem přijel na druhý konec světa, že jo. Já jsem, když jsem odjížděl z Československa, tak jsem měl výplatu 14 měsíčně, viď. Tak jako, tam jsem vydělával, nevím, kolik tisíc, jo. Dolarů, nevím, to je jedno. Nespomínáš ani na tuto fázi toho, jak si tam musel bojovat hezky? Víš, myslíš v té Austrálii? To byla nejlepší moje životní zkušenost. Jako. To pro mě to byla ta největší věc, která se mi do té doby v životě povedla. Já jsem to viděl jako obrovskou jako věc. Jo, pro mě to bylo velký a fakt je ten, že jsem si to teda taky jako protrpěl, že jo, protože vlastně nevodil úplně pozdě, jako ve svým životě, už jim bylo přes 30, že jo, a teď jako se začínáš všechno učit znovu v tomhle věku, tak to jako nebylo úplně jednoduchý, no. Ale vydržel jsem, moje motivace neměla hranic v zásadě. Já jsem byl šťastný, že jdu do práce, já jsem byl prostě úplně spokojený, já jsem byl úplně nejspokojenější člověk pod sluncem. Já právě vždycky vzpomínám na to, jako to, když třeba něco stavíš, nebo něco buduješ, že to je vlastně ta nejzábavnější část a jakmile to je hotový, tak mě to přestane bavit po chvíli. Nemáš to tak ty? No já mám na gastronomickém světě rád to, že to je vlastně černobílý. Že se velmi rychle dozvíš, že jsi to udělal dobře. Mm-hmm. Neexistuje žádný buď a nebo možná já myslel. Takže pro mě je tohleto příjemnější jako pro moji povahu. Já bych nemohl dělat práci jakkoliv docela určitě strašně důležitou, ale někde v nějakým výzkumáku, kde se dozvím za 20 let, jestli to klaplo nebo neklaplo. Já mám rád, když to je tady, teď, to je to, co mě na tom jakoby baví. Já ještě když se vrátím k těm Ukrajincům, mě jako strašně zklamalo během, no, mě zklamalo strašně moc věcí během těch posledních dvou let, jo, ale jedna z těch věcí je to, že se tady najednou začaly objevovat zprávy v médiích a tak všude, kolik prostě lidí chybí, že jo, teď ty zprávy vlastně z gastra, z restaurací, že prostě lidi nejsou a prostě nechtějí se vrátit zpátky k tomu, když prostě o tu práci řada lidí přišla. A kdo tu republiku v podstatě držel takhle pracovně na dvoru, tak byly právě ty lidi z Ukrajiny a z dalších zemí. A co mě na tom nejvíc klamalo, je, jak český stát k tomu přistoupil, jak v podstatě ty víza byly najednou mnohem těžší a trvaly mnohem díl je získat a člověk by si řekl, že ten stát v takovou chvíli by měl okamžitě pomoct tomu průmyslu. Česká republika celá nepochybně potřebuje kvalitní imigrační program. Už tu dávno měl být.
místo blbnutí s tou dvojkou, už se měly jako prostě odehrávat úplně jiné věci. A jednoznačně je to tak, že prostě tyhle lidi tady v té společnosti absolutně mají svoje místo. A se nebavím teďka zrovna o gastronomii, ale myslím o stavebnictví nebo různých dalších pracech. Že? A já myslím, že prostě by byl nejvyšší čas, aby se tady prostě nějakým způsobem emancipovali jako dělnický profese. Jo, to, že někdo dělá něco rukama, že jo? Protože já ti řeknu takhle, já když jsem jel po té prokleté D1, že jo, vždycky, jo, na kterou, o kterou nikdo potom neřekl nikdo slova dobrýho, tak jsem teď tam stojí ty chlapy v těch oranžových kabátech a v těch tohle, dělají to tam. Pro mě jsou to hrdinové. Jako. Ty bys to nedělal. Myslím, že nikdo z nás by to nechtěl dělat. Ale jsou to chlapi, který svojí prací prostě živí svoji rodinu. Jo, a umějí za to vzít, jako jo, že na to přijde. Jo. A myslím si, že o takovýchhle věcech se má mluvit. Jako. Jo, že tady prostě, že tohle jsou sekáči, bez kterých my jsme se všichni z toho s prominutím posrali. Jo. Který, my jsme se úplně odnaučili za tou prací a za tím produktem vidět toho člověka. Jo. Jo, máme pocit, že se to děje na klik, jako takhle. Že jo, prostě. Jo. Ale to všechno někdo musí jako odmakat. A hromada lidí dneska, že jo, protože jak ten svět takový rozvrtaný, tak jsou pohoršený všichni nad tím, když jim někdo hned nezavolá za hodinu, nebo když jim někdo neodpoví na něco, nebo lidi se úplně zapomněli na slovo, že něco nejde. Všichni měli pocit, že ta mašina pojede pořád dokola, se bude mít líp a že to všechno bude rychlejc, levnějc, podnos, všecko, jo, prostě. To úplně ty lidi ztratili to povědomí jako toho, jo. Jo. Takže já nevím, jestli je to úplně dobře, ale je tady opravdu hromada lidí, kteří dělají rukama tvrdou dřinu a aniž bych se chtěl kohokoliv dotknout, tak to není tak, že tady jsou jenom učitelé, který jsou jako ta smetánka toho národa. Jo. Jsou tady prostě ty lidi, kteří jsou, jak se říkalo, solí té země, který jako přeživějí normální prachobyčinou rachotou, která jim třeba leze na nervy, ale nemají chuť poslouchat vznešený keci o tom, jak by měli být v práci šťastný. Prostě to dělají, protože musí. Na tom přijde nejvíc paradoxní vlastně to, že možná většina těch lidí, normálně polovina, je tady na nějaký polský víza. Jedině v tom, že prostě tam člověk zaplatí 300 euro, počká 4 týdny a dostane vízum a v Čechách to trvá půl roku a stojí to třikrát tolik. Že? Je to tmářství, co pak je to zapotřebí, teď je to nedůstojný úplně. Ne, jako teď to přece nedává všechno žádný smysl. Nedává, no a to je prostě, proč tam není někdo, kdo si řekne, teď to vůbec nedává smysl, proč to takhle nedává? Já si myslím, že ty lidi ten problém vůbec nevnímají. Jako. Oni jsou natolik odtržený od té reality. Jo. Že vůbec oni to vůbec nechápou jako problém. Já dám hrozně blbý příklad, ale ty jsi mluvil o tom, že všechno je na klik. Já jsem měl pár let zpátky s kamarádem do Německa a přesně na Bookingu jsem si našel nějaký ubytování, kde jsem chtěl přespat jednu noc. A bylo tam napsáno, že check-in je prostě někde do 8 hodin. Přijeli jsme tam asi v 7.30 s tím, jakože určitě automaticky se přece ubytuju, protože takhle to přece v tom světě chodí. A došlo k tomu, že jsme se tam nemohli dozvonit, víš, doťukat. A tak jsme sehnali si rychle o jiný ubytování a zjišťovali, aby nám nepropadly ty peníze, že jo, protože jsme se nemohli ubytovat, tak jsme řešili, co se stalo, že jo. No a shodou okolností druhý den u toho ubytování byl syn toho pána, který nás tam měl ubytovat. A zjistili jsme, že ten člověk má Alzheimera. A to ti jako, mě to tehdy jako najednou došlo, že takovej ten automatický svět vlastně občas narazí na, nebo vždycky narazí na tu realitu toho světa. A ten prachobyčejný lidský průser. A to je jenom prachobyčejný lidský průser, že? No vlastně. Takhle to je, ale to jsme všichni jako, jsme si to úplně vygumovali z hlav. Jako. Já jsem teďka dostal lekci, že jo, my jedeme, já nevím, za měsíc do Paříže, že jo, skalibrovat chuť, jak jezdíme vždycky jednou za rok. Teď jsem si chtěl udělat někam rezervaci do hospody. Hele, už to řeším třetí týden, oni nejsou stavu mi ani odepsat. Jako. A kvůli čemu to je? Já nevím, vole. Já jsem si chtěl udělat rezervaci, nás bude teda velká parta, že jo, nebo asi 10. Tak já říkám, my jsme si chtěli udělat jako rezervaci pro 10. A oni říkají, no, tak
budete jíst jednotný menu všichni a přijdete v tolik hodin. A já říkám, ne, my jsme jako restaurační lidi, my nechceme všichni mít stejný menu. My chceme objednat, nás ten čas jako netlačí, nám je to úplně jedno. Tak to jako pro kolegy z branže, z České republiky, klidně se tam můžete udělat. A to jsem vytvořil neřešitelný problém. To je jo. A... by mi nenapadlo, že by mohl být problém. No je to téma, jako, že jo. Takže říkám, buďme rádi, že to funguje tady, některé věci tak, jak fungujou, protože to funguje ještě pořád zatraceně dobře. Jsou místa, kde to prostě si myslím už tak dobře, jako nefunguje. Kde ta invaze toho západního socialismu, abych to tak řekl, je prostě hmatatelná. Jako. A kam se rád jezdíš kalibrovat chuť? Vždycky někam. Francie, Španělsko, Itálie. Co ti nejvíc jako chutná? Na čem, ne, když si řekneš, ty, dám se něco dobrýho a zajedu si tam. Já hle, nevím. Já si myslím, že v tuhle chvíli se nejlepší bomby dělají ve Španělsku. Mm-hmm. Já jsem, španělská gastronomie. Já myslím, že japonský jídla. Teď jsem koukal nějaký video Lexusu. Máš částečně pravdu. Jestli bude existovat restaurační nebe, že jo, což je ta věta, kterou jsem použil, tak tam bude japonská restaurace, protože tam to jídlo jako je nejvíc. Společensky a vůbec. V čem? No? Čem to je jako odlišný od toho španělska? Oni to má úplně jinou sociální postavení. Já mám kamaráda, který dělal ataše nějakého v Tokiu a on říkal, že prostě Japonci říkají, že žijou proto, aby pracovali a jedli. A já jsem tam neměl kus špatného jídla v puse. Kuj de ore, to znamená umřu, ne, něco jako, že umřu přejeden, nebo něco takového. Oni na to mají i výraz. Takže Japonsko je vysoko, ale z Evropy, kde by zase měli bavit o něčem, co je snadno jako dosažitelný, tak Španělsko si myslím, že v tuhle tu chvíli je úplně jako na špičce. Tam se dělá jako nádherné věci. Co ti tam chutná? Děcko, ryby, mořský plody, maso mají skvělý. Oni mají totiž dobrý zemědělství, víš. A samozřejmě dobrý zemědělství je základní jako stavební kámen pro to, aby mohla být dobrá jako gastronomie. No, to je bez výjimky. Takže tohle si myslím, že je ten hlavní důvod. Co si člověk má pod tím představit dobrý zemědělství? Jako kvalitní produkty? Že se tam pěstují potraviny, no, produkty. Okay. Ty lidi obdělávají tu zem. Tam, kde my stavíme logistické haly, tak tam lidi přijezdí s pluhem a pěstují zeleninu a chovají drůbež a zvířata a tak dále. A když tam jedeš do té země, tak se to vybírá vždycky podle toho BIPu, nebo? Tak nějak to tak dám vždycky dohromady, no. Jo, a kolik stíháš třeba udělat těch restaurací, během dne, nebo během... A to já nemám tak, jako nemám... já jednu za den. Jo, já myslím, že... My jsme několikrát byli, že jsme si mysleli, že prostě dáme dvě jako dobrý restaurace za den, to se nedá zvládnout. Jo. Jsi otrávený, jsi z toho přejedený, už tě to nebaví, to jíst. Ale tak jednu dáme vždycky. Já jsem to totiž teďka jako navnímal tak, jako, že tam jezdíš jako v uvozovkách pracovat. Ani ne, to je příjemná, to je zábava spojená s tím, jako s prací. Všude se něco naučíš, všude se dá něco koukat. Spíš takhle, no. Jako. Já jako teďko ty poslední, já nevím, 2,5 hoďky, tak jako tady padlo takových strašně moc mouder, že jsem se chtěl skoro zeptat, jestli neplánuješ vydat nějakou knížku, která nebude kuchařka, ale... Je napsaná, no. Fakt, jo? Jo. Mm. Já mám návrh. Biografie teda se chystá. Okay. No, která měla být příští rok, protože budu mít 50. výročí činnosti v gastronomii, tak myslím, že tak část. No. Já mám návrh na název, něco jako pravidla úspěchu nebo něco takového, protože dneska si nám jich tady daleko spoustu. To je mimochodem jedna z věcí, která je strašně jako důležitá, ono to možná někoho napadne, ale já když jsem odjížděl z Austrálie v tom 94., tak jsem jako můj sen byl odevřít se jako v Čechách jako restauraci. A chtěl jsem ty místní zdroje jako využít k tomu, aby to bylo. Tam máš prostě office, který slouží podnikatelům. Radím jak do začátku, radím jak s financováním, dávají jim různý jako rady. A vzal jsem si tam knížku, která se jmenovala Chystáte se odevřít restauraci. Kde byly ty jednoznačně, to, co jsi viděl, fanošéfe, tak to tam bylo napsané na každý stránce. Jednoduché věci. Vůbec nechápu, jak je možný, že takováhle instituce nebo takovýhle systém
těch kanceláří, který slouží těm podnikatelům začínajícím třeba, neexistuje tady. Jo, protože to je strašně důležitý. To jsou věci, který prostě ty starý mazáci předají prostě dalším lidem a je to znova o té politice, která prostě podporuje ty lidi, kteří jsou podnikaví a mají schopnost se sami o sebe postarat. Ale hele, já ti tu myšlenku rozmetám, to ono to nejhorší je to, když se ti začnou líbit tvoje vlastní keci. To je vždycky blbě. Tak to si s tím taky musel trochu bojovat, ne? Když člověk jako na sebe sám kouká v televizi a takovýhle, jako tak to ego samozřejmě. A naštěstí mě to potkalo v relativně vysokém věku, kdy už se z toho jako prostě nezblázníš. No. Ale ono asi, když tě to potká ve 20, ve 30, jiný tak kafe. To je něco jiného. No. To pak ty lidi končí na práškách. No. Je nebo s rozbitou držkou. Nebo s rozbitou držkou. No, tak ty konce jsou všelijaký. Málo z nich je úplně veselých. Ty jsi teďka zmínil to podnikání, že by tady bylo dobrý mít ty offices. Já jsem chodil na takový ten podnikatelský obor na té vejšce a řeknu ti, že z toho oboru našeho, kolik lidí podniká, tak to, a to byly jako stovky lidí, tak jako jestli to dám na jedné ruce, tak to je možná moc. Což jako neříkám tím, jako že se podnikat máš naučit na vysoké škole, to asi ne, ale taková ta podpora přesně toho ofisu, jako ukážeme ti, jak se to zhruba dělá a budeš tomu mít jako trochu lepší znalosti a možná méněkrát zakopneš, tak to jako oni nenastává. Oni kdyby ty školy byly placený, oni by se ty lidi snažili úplně jinak. Já si spíš myslím, jo, že... To je prostě o tom, to je naprosto jednoznačně. Protože v tomhle... zaprvé se to přefiltruje na začátku, jestli to opravdu ty lidi chtějí dělat. A v tom průběhu se to přefiltruje dál, že si říkáš, stojí to mraky peněz, tak bych si z toho teda jako něco měl odnést. Třikrát si to rozmyslíš. A tahle ta hra na ten socialismus, kdy je všechno zadarmo, a teď už úplně jedno, jestli to ve zdravotnictví 30-korunový poplatek nebo cokoliv jiného, tak si myslím, že ty věci v životě nemají být zadarmo, protože z nich prostě vždycky vylezou losers. Jo? Proto je to, nebo ne vždycky, ale jako ta šance, že se to stane, je daleko, daleko větší. Jo? Proslulej japonský šéfkuchař Jiro, který mu je 90 čtyři, to suši, ne, jak to bylo, tak ten nebyl za celý svůj život v práci 3 dny. Jeden z těch dní byl, když mu dali bypass. A ten říká větu, že ty rodiče by neměli dětem říct větu, tak si to běž zkusit a když ti to náhodou nepůjde, tak se vrať. Protože to je jasný, že to už dopadne vždycky blbě. Jo? A já si myslím, že rodiče by měli vychovávat svoje děti v tom, že život se nedá žít na nečisto. Že ta šance, ta slavná druhá šance, taky třeba vůbec nemusí přijít. Jo, my máme v Ranži takový výraz, že říkáme, tržba, která je ztracená dneska, tak je ztracená navždy. Jinými slovy, jo, snažíme se, aby jsme byli co nejlepší. Jo, ten den. Jo. A myslím si, že to v tomhle je ten klíč jako toho uvažování podnikatelského musí být, že ty lidi opravdu musí vnímat jako to tímhle způsobem a pak mají šanci prostě podle mě být dobrý. Jo. Jo, pocit, promiň. A kdybych učil obchodní školu, promiň, tak řeknu první věc. Tak přátelé, vy jste tady všichni na obchodní škole, když to poserete, tak zbankrotujete. Tak aby jsme začali. Kdo tady chce zůstat, tak zůstane. Kdo se toho lék, tak běžte. Já mám právě jako, chtěl jsem akorát dodat, že si myslím, že nejsou ochotní převzít to riziko. Zodpovědnost. Máme všichni plnou hubu demokracie, ale demokracie sebou přece nese zodpovědnost. Za svůj život, za životy ostatních, za funkci, kterou dělám, zodpovědnost. To je absolutní věc. V životě se bez disciplíny nějaký vnitřní nikam nedostaneš, nebo vynucený, to je úplně jedno. Jo, ale to jsou prostě stavební kameny a že se prostě posledních pár let se všichni snaží jako to řešit na principu zahulíme, uvidíme. Jako si nemyslím, že je zdravý vývoj. To je super. Tolik moudra. No, poslední otázka. Povídej. Ty jsi říkal, duchařskou nemáš. Duchařskou, moje žena, když... Já se omlouvám. My jsme zapomněli na úplně tenhle celý segment a ani nevidím, že jsme tady měli poznámky.
Co myslíš? No, tvoje manželka prožila jedno takový období, který potom zvětšnila v knížce, ano. Který dokonce tvoje nakladatelství vlastně vydávalo. Jak ty si tuhle dobu prožíval? Já jsem to prožíval tak, že ona Zdeníčka je obrovsky jako silná žena, obrovsky jako, nechci říct pozitivní, protože to je takový slovo, který se dneska používá na všechno, ale ona má prostě hroznou vnitřní sílu a velikou odvahu. A já jsem se snažil nějakým způsobem udržovat doma nějaký zdání nějakého normálu. Jo. To byla vlastně moje jako role v tom. Jo. Já jsem s ní byl poprvé, když šla do toho stacionáře na tu chemošku, tak jsem šel s ní. A já říkám, hele, já nevím, jestli sem s tebou budu chodit. Mě to asi úplně drtí. Jako, jo. Jako, nebo ne drtí, ale mi to, připadám si tady absolutně jako neužitečný. Jako, nevím. Přesvědčil jsem se, jaká tam panuje atmosféra. Přišlo mi to relativně přijatelný. A samozřejmě spoustu vám s tím odchodila ségra jí potom, že jo, protože oni jsou si blízko hodně. Ale já jsem prostě byl ten, který držel pohromadě ten barák a tu domácnost. A když dneska ona na mě vytáhne nějaký duchařský modely, který jako má spoustu, tak si říkám, hele, má na to 100% právo holka. Jako, že přežila něco takového, tak jako si myslím, že je to skvělý, jako že to zvládla tím způsobem a dokonce si myslím, že i hromadě lidí jako nějakým způsobem dala třeba nějakou naději nebo nějaký dost se o tom mluvilo jeden čas a dost se o tom psalo a myslím si, že prostě se k tomu postavila jako úplně fantasticky. Já jsem s ní poslouchal nějaký rozhovor. Že byla teda moje největší role byla ta, že ona na začátku samozřejmě se rozhodla, že bude odmítat jako chemoterapii, který se ty lidi strašně bojejí, vlastně zbytečně, protože dneska už to je relativně jako ty, to není jako Umřít mladý, že jo, filmy, kde ty lidi prostě jsou tohle, nebo já nevím, jak pro koho, nechci kecat. Ale ona to docela dobře snášela a nebo ještě nešla na tu chemošku, říká, já jsem si tady na internetu našla nějakýho bouráka, hele, v Záhřebu, který ho samozřejmě všichni odborníci dali na shitlist, že je to šarlatán a on říká, já tam za ním pojedu, já říkám, se posrala. Nepojedeš nikam, jo, pojedeš se mnou, že jo, pojedeš se mnou a on to měl takový zajímavý příběh, protože ona se léčila na stacionáři, na kterým byla moje neteř, lékařku, jo, a najednou ona mi volala ta Karolka a říká, hele, ona se úplně zbláznila, ona se nechce léčit, jako. A jsem mi říkala, hele, jestli nebudete léčit, tak jako umřete, jako za 3 měsíce. Takže to byla moje asi si myslím dominantní věc, že jsem jako se mi povedlo jako vymluvit Záhřeb a nasměrovat jí jako ten na tohleto, ale ten zbytek si odbojovala celý sama. Já jsem s ní právě poslouchal nějaký rozhovory, kde popisovala vlastně ty stavy, řekněme změněného stavu vědomí, který prožívala. Až zpětně jsem si četl nějaký studie z Ameriky nebo odkud. Kde vlastně popisovali, že nějaký ten nádor způsobuje právě psychedelický stavy, že to je prostě stejný stav, jako když si člověk vezme prostě DMT nebo LSD nebo něco podobného. A v uvozovkách mluví s duchama nebo s mimozemšťanama, nebo víš co, jako zažívá úplně jiný stavy. Tak to svým způsobem je taková duchařská jako historka nebo... Hele, duchařiny, já jsem si prožil, co se Zdeníčky týče jako vrchovatě. Jako vyvolávala doma nějaký duchy? To nebo... ne, takhle, ale hodně se v tom myšlení jako posunula, takže mi vypráví věci, které já nerozumím. Nebo které já nemám trpělivost jako zvládnout. Žádnou jako takovou zkušenost nemáš? Ne. Okay. A trpělivě posloucháš, ale pozoruješ z pozdálí. To jo, někdy nejsem tak trpělivý. No. teď teda přichází ta poslední otázka, to se tady ptáme jako v poslední dílek, kdyby jsi měl vybrat 5 lidí, se kterými by ses rád povečeřel, nebo jim třeba v tom případě uvařil, kdo by to byl? A nemusí to být 5, jo. A nemusí to být top 10, živý, mrtvý. Byl jsem na buřtu s Tonym Burdenem, tak to mám očkrtnutý, jo. Kecáš, fakt. Fakt, jo. No, byl. Promiň, můžu se ti to přerušit, jaký byl? Depresivní člověk. Měl ne, depky no, a takovýhle, s ním známe. No. Skončilo blbě, no. Tak bohatá heroinová minulost a všecko něco, jak se to na něm podepsalo. Takže oni tady něco točili v Praze. On má takový ten pořad. Oni to není,
On dělá dvě ty série, ale jednu tady dělali, že jo, jedno to bylo ty Unknown něco. A takže Tony, tak to bylo dobrý. Šel bych s Neboštíkem Robušonem. Mm-hmm. Určitě. Chtěl bych jít na večeři s kým ještě, člověče. Mohlo by těch lidí se našlo strašně moc. Chtěl bych jít na večeři docela určitě třeba s Warrenem Buffettem. Jo, jo, jo. To byste si dali Mekáča Kalu, byli byste dobrý. Cherry Cola, když se bude razit. A asi by mě zajímal i ten Marco, jaký je ve skutečnosti Marco Pierre White. Mm-hmm. A určitě hromada jako dalších chytrých lidí, jako mě třeba sympatický generál Petr Pavel, tak bych si třeba s ním šel sednout a popovídal bych si s ním o tom, jako co všechno za ten svůj život viděl a tohle. S pár doktorama jsem se potkal, tak to bych asi nechal být, ale tak kdybych si měl opravdu někoho vybrat, tak asi by to asi byla moje žena. Hezký závěr. Hezký závěr. Moc děkuji. Moc děkuji. Hezký kluci. Čau. Ať se daří. Čau. Díky za poslech. Lavi, teďka neberte mikrák, ani ty vitamíny, jenom prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. Jasný, tak jo, ale akce. Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat, anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškerý podcastový platformy Lavi na mě. Veškeré podcastové platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo, a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo, a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vošklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Hlavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Skvělý, dobrý. Jo, nebo ještě něco? Martin, tam.